Proč by oni za dva roky nemohli podepsat Messiho? Chápeš, jak to myslím? A nemusí to být konkrétně třeba on, ale víš, že byl by to zase nějaký jako statement, že, že, oni dva tam hráli na konci kariéry spolu. A upřímně, kdyby oni dva hráli spolu, tak se na ty zápasy koukám i já. Z toho nadšený, ale na druhé straně jsem se před zápasem upokojoval, že je aspoň na lavičce, nebo já už jsem se bál, že jdeme do nějakého dalšího konfliktu, co by určitě nevrhalo dobrý těň. Kdyby teďka skončila ta karié, jeho kariéra v Chelsea a hodnotili jsme zpětně, jestli ten přestup měli udělat nebo ne, tak odpověď je, že měli, protože vyhráli ligu mistru. A oni vych... Kámo, ten Borec přišel za 20. Hrál velmi dobře. Velmi dobře. A odešel za kolik? Zašel za 50? Nebo za kolik? No nějak tak. Obo za 40, 50. No, a... zarobili. Jako vím, že byl 13 nejlepší na světě, kolky, ale Nevím, prichádza chakpo a klidně může diaz, diaz na mm -hmm. ty a já se časy. Mhm. Či? Je To vole malý pelé. <laughs> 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 to zní hodně dobře, no. Čau, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojka, velká práža, ahoj. Ahoj. No a velko, dneska máme teda rozkecáno, o čem si budeme povídat v Hero části v naší bonusové a nádherném světě internetu a fotbalu. Uh, pozrieme se na budoucnost Grahama Pottera, pozrieme se na ten Haga a na to, aký je rezolutní na ty všetky rozhodnutia. Najnovšie je teda seděl Rashford, který mal nastúpiť. Pozrieme se na Newcastle, pozrieme se na Al Nasser, který chce urobiť další velký nákup a nie, nemyslím, Ronalda. A potom tu máme porovnání velkých nákupov TOP 6 týmů Premier League od roku 2019 a uvidíte mm -hmm. sami, koľko tu je flopou a koľko tu je vlastně topou. V závěre máme aj spomienku na Peleho kariéru, je tam nějaké videjko, které si pozrieme, takže bude aj videjko Peleho geniality. No okay. a... Takže tohle všechno bude na hero? Jo. Yes, ok. A bude to zase taky něco, něco přes hočku, ne? Jaká hočka, hočka půl? Jo, jo, A, no, a zároveň uh, můžete podcasty poslouchat jako audio, nebo tady s náma můžete vejít live, můžete nám psát otázky uh, během podcastu, nebo respektive na to nějakým způsobem reagovat. A včera jsme hráli vlastně i poprvý manažera, takže i football manager tam je taky. Já hraju za United, Velko za Chelsea a Dan s náma hraje, který ho znáte z, ze City tak jelikož si ty byli čtyři, tak on hraje samozřejmě záznal, aby, aby podpořil, aby podpořil svůj šverici. Takže a jsou samozřejmě zkušeně v první zápas prohrál 3-0. Pozdravíme Dana, ahoj. A ty podcasty nejsou nikde záznamy nic, jediný co, tak je hrajeme live tady na Discordu. Takže vlastně i pro vás, kdo jste jako na hero, tak uh, my to vždycky budeme nějak uh, dávat vědět tady do, do, hero, do, do hero chatu na Discordu, no a, a tak, tak nějak abyste věděli, že budeme hrát nějak trošku, to že to budeme dávat vědět trošku dopředu, kdy budeme hrát a je to vlastně potom live. Takže, takže tak, to je asi všechno Volko, ne? Ještě chceš něco dodat? Nechci nic dodat, asi všechno. A takže budeme no. rádi, když se k nám připojíte a odkazy máte všude v popisku. No a zároveň velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat na YouTube. Takže samozřejmě Ronaldo, který se stal hráčem Al Nasser, to je taková asi nosná hlavná téma. Dále trochu smutnější, a opustil nás legendární Pele, Chelsea prohrál proti Nottinghamu, Pozřeme se i na to, Pozrieme se aj na Lahozovu show v katalánském derby kedy tam rozdával žlté karty rad radom, ale možno sa pozrieme trošku při pri tejto téme aj viacej na rozhodcov všeobecne. A, ale akože hlavně na Alhoza, ale na to, akú majú pozornost, alebo ako si ju často vypýtavajú. E, Haaland a Messiho rekord, Dubravka končí v United, no a to je asi z takých tých zaujímavých tém, všetko uvidíme, kde všade sa samozrejme ešte dostaneme. Takže e, Ronaldo sa stal hráčom mal na to nemusíme to ani nič čítať. E, Toužím zažiť novou futbalovú ligu v jiné zemi, vize nástru je velice inspirativní, citoval klub Ronalda, ktorý si teda ročně môže zarobiť 200 miliónov eur. Samozrejme, ako už Luky rozprával v tých podcastoch skôr, tak nie je to 200 milionů za hranie futbalu, ale jsou tam nějaké komerčné príjmy. Každopádně ta suma, ktorú mu Al Nasr vie vyplatiť, sa môže vyšplniť na 200 miliónov. No konkrétne, úplne konkrétne je to 90 miliónov eur za fotbalový, jakoby, za fotbal a 110 milionů euro za komereční věci. Jo, takže tolko komu, no k tomu ročně. samozřejmě ještě aj, jo, ročně, to je to důležité. <laughs> uh, za ten plat, já jsem robil video pro Football Tour, uh -huh. a za ten plat by Roncak mohl platit v PSG aj Messiho, aj Neymara a Mbappého. Za těch 200. Uh -huh. Není <laughs> A ještě by mu taky... Ještě by mu ostalo. <laughs> na sváčku. <laughs> jo, on normálně může platit týždenný plat Messiho, Neymara, Mbappého a konkrétně na týžden, keď jsem to predatával, tak mu ostane ještě 107 tisíc na sváču. No, tak dobrý. <laughs> Takže, abyste vedeli, že přibližně, aký velký je ten plat, jednoducho Ronaldo může platit týždenne Messiho, Neymara, Mbappého v PSG a ještě si nechat 107 tisíc. Pre mm. seba. Mm, tak jako... Co by ne? Či se s tým jeho ego vysporiada, že bude najmenej platený, tak to nevím, ale... <laughs> <To laughs> 107 tisíc je stále pekný peníž, kdybych se mm. Nevím. No a co ten jeho přestup teda? <laughs> Smutné, ne? Konec kariéry. nějak jinak mm. by se to asi nedalo opísat, no. Uh, já jsem to robil o tom samozrejme video na svůj kanál a mě to osobně príde tak, že... Já jsem byl poprvé smutný, když jsem to viděl, hmm. lebo potom, ako sa rozlúčil s tým klubom, s tým naším klubom, aby nakoniec fakt skončil tom Al Nasser, tak mi to přijde maximálně smutné. Jednoducho, že keby fakt si vydobil tu Chelsea, jako sme rozprávali v jiných podcastoch, tak si povím, ok, akože United si mi pohněval, ale aspoň získal niečo, čo on chcel, že ide hrať ligu majstrov, hej, alebo chápeš, že uh -huh. no, to, že by uh -huh. niečo získal. Uh -huh. Ale on vlastně tým, že skončil takto, vlastně někdy něco získal to, že se upísal Al Nasru, který mu bude plakit 200 milionů. A pověz mi, jaký by byl problém pro Al Nasr, zaplatit v januári 15 milionů za jeho služby, alebo 10, uh -huh. a United by ho v pohodě pustili. Uh -huh. Na čo to bylo dobré? Nerozumím tomu. Uh -huh. Jo, ja, ja, jako já ja s tím naprosto souhlasím, no za mě, za mě to prostě nezvládl absolutně psychicky, uh, vůbec. Nečekal a tohle nebyl scénář, který chtěl. Uh, když se teď. Myslíš, že se spolíhal na mistrovství světa? Určitě. Jako takhle. Jednak na mistrovství světa a jednak na to, že nějaký klub, když bude volný a nebude muset jednat s tím klubem, takže ho nějaký klub bude chtít. Uh, to se nestalo. Když si zpětně bychom si rozebrali ten rozhovor u toho Pierce Morgana, tak teďka je Ronaldo úplně za blbce. Jako doslova tam prostě vysloveně říká, že odmítl ty že odmítl ten Al, Nasr a že nechce tam kvůli penězům a že mu o peníze vůbec nejde. A, a... Al Nasr, nebylo to, to nějaký jiný klub v letě, který odmítl? Možná, to je, možná někdo jiný, to je jedno. Ne, to Al Nasr, ale byl to nějaký jiný klub z, myslím, z Saudské Arábie alebo z Kataru, ale nebyl to Al Nasr. No, no jo, ok, ok. No, ale sportovní projekt ho asi nezaujal v Alasru, že jo? A potom další věc: tak on mluvil o tom, že všechno, co se psalo v létě, tak byly lži, že si všichni vymýšleli, že bylo spoustu klubů velkých v Evropě, který ho chtěli. No, teďka se ukázalo, že byl volný a nikdo nechtěl. Takže zase se ukázalo, že, že, že prostě udělal fakt ze sebe blbce. Jarnáda milu, ale prostě udělal ze sebe po tom rozhovoru, když se na to, hele, spoustu lidí ho stejně miluje i teďka. Oni si řeknou, jo, aspoň má hodně peněz a tak, ale z mýho pohledu tam nešlo o peníze v tom smyslu, v jakém my je známe. Protože když půjde o peníze mě, tobě, nebo asi trtivý většině lidí, kteří nás sledují, tak jim půjde o peníze z toho pohledu, že chceme mít peníze, aby jsme si něco koupili a zajistili si prostě jednodušší, lepší život. To je úhel pohledu náš obecně, uh, s kterým vlastně bychom koukali na to, že dostaneme hodně peněz. Za mě tohle nebyl motiv Ronalda. Motiv Ronalda byly peníze, ale ne kvůli tomu, aby měl jako víc peněz, ale kvůli tomu, aby měl status, že je pořád něčím nejlepší. A nejlepší může být v tom, že jsi nejlíp placený hráč na světě. A to je za mě... A, a překonal si další rekord. A to je za mě hlavní důvod, proč... Uh, Oh, proč Ronaldo šel bohužel ukončit nějakou jako aktivní nebo kompetitivní kariéru? Takhle bych to asi řekl. A za mě je to mm. obrovská škoda, já jsem nechtěl, aby tam šel. A jasně v komentářích nebo na TikToku bude, že Ronaldo, že oni nebo zájem, že neměl na výběr. není pravda, Ronaldo měl na výběr. On neměl na výběr ze jeho platových podmínek, ale jeho platové podmínky neodpovídají jeho výkonnosti. Pokud by měl jiný platový podmínky, měly by kluby o něj zájem. A myslím si, že právě kluby jako Inter nebo nebo jiný kluby, které na tom nejsou finančně úplně dobře, ale pořád hrajou Ligu mistrů, pořád hrajou o titul, primárně v sérii A, tak by o něj jako zájem měli. Ale problémy je prostě jeho, jeho ego a zároveň jeho finanční požadavky. Takže za mě Ronaldo obrovský zklamání, za mě si fakt dojebal kariéru fakt jo. on stejně bude jeden z nejlepších hráčů v historie, z historie. Ale ten rozdíl je, že nějaká za mě nějaká konverzace, že, že Messi versus Ronaldo prostě není. Skončila. A tím, jak ty vole, že prostě v úvozovkách během 14 dnů Messi zvedl pohár pro vítěze Ligy mistrů a Ronaldo šel do Al Nasru. A to je nějaký, jako já neříkám, že těhle 14 má rozhodnout o celé jejich kariéře, ale ty celé jejich kariéry byly poměrně vyrovnaný. Messi, Messi měl jako číselně na tom byl nějak líp, Ronaldo zase vyhrál víc krát mistrů, ale plus minus to prostě bylo hodně podobný. Ale tímhle, tím posledním rokem, to podle mě naprosto jednoznačně přesunulo na stranu Messiho a za mě už není žádná diskuze, že kdo je nejlepší hráč historie fotbalu. Za mě to je prostě jednoznačně Messi. Nějaký argument samozřejmě ještě přijde, ať jsem čítal, že uvidíme, kde bude Messi o dva roky. No jasně, ale. Žurnázov je starší. Ale dobře, je starší, ale to za mě není ten. Koukej, když se podíváme na to, jaký měl čísla Messi v 21, jaký měl Ronaldo v 21, prostě Messi měl zase rychlejší to, úvod. To, to není moje. To není moje argument. Ne, já vím, je... já vím, já vím, já vím, já vím. Že, že za, mě tohle, za mě tohle není. Za mě prostě Ronaldo měl hrát díl jak To bylo jako obecné očekávání a i moje, že Ronaldo bude hrát díl jak Messi, že Messi skončí jako dřív prostě. Takže, mm -hmm. takže za mě... Za mě i kdyby Messi skončil, kdyby tohle byla jeho poslední dobrá sezóna, tak se nic nezmění v tom, že on je pro mě teďka nejlepší, nebo je nejlepší hráč historie, pokud ho někdo za třeba 10, 15, 20 let nepřekoná. Že uvidíme mm. samozřejmě, co udělá Haaland, Bape a tak, ale za mě, za mě jako, to je jako jediná konverzace, jak by se Ronaldo mohl do toho vrátit, tak je prostě to, co udělal Zlatan. Víš, že on byl taky v Americe, drtil to tam a vrátil se zpátky do Evropy. Ale to by se musel vrátit zpátky do Evropy a vyhrát ligu mistrů prostě. To by nestačilo vyhrát tady sérii A, že jo. Takže a píšou tady kluci v chatu, že, že co když dá 50 gólů, nebo jako, že v té lize nikoho to nezajímá, každý to má u Kundy, zajímá nějaká arabská liga. Tam, tam jdeš... Já jen dodám, že uh, saudsko arabskou ligu lidé v Evropě a je můžu sledovat. Uh, a to zaznělo vlastně v tom mojom videu, které jsem robil, že jednoducho streamy jsou dostupné iba pro Middle East, jak se to pově, Blízký východ a Severnou Afriku. Čiže vlastně aktuálne si Ronaldo ani neviete pozrieť, ani nebudete vedieť pozrieť. Samozřejmě z ní možno príde nějaký nejaký sponsorship, nejaký deal, aby ho mohli ľudia sledovať. Ale aktuální stav je taký, že Saudskou Arabskou ligu si nepozriete. Hej. Čiže asi tolko k tomu. No a čo týka ešte nějakého záujmu, tak Fabricio písal o Kancase, ktorý ho teda chcel. A že tam byla vlastně velmi dobrá ponuka na něho. A vlastně, že je velmi dobrá finančná ponuka. On to odmítl, uh, Takže o tom se ještě rozprávalo, ďalej ide nějaké špekulácie, že vraj, uh, myslím, že to písala Marka, která vlastně hovorila, že Ronaldo čakal na Real Madrid, že sa ozvu. Uh -huh. Otázka je, ako tomu můžeme věřit, jako nie. je to trošku bulvárny, bulvárna zpráva, ale tak to by byl dost naivný, keď si myslel, že se Real ozve. Uh -huh. Ale ještě rie, ale sa to ide to. Asi správné rozhodnutí, je Madrid či? Určitě, určitě. Jakože. Pokud bereme Ronaldo jako celý package se všemi plusy a minusy, tak je to určitě dobrý rozhodnutí ho momentálně jako nepodepsat už. Mm -hmm. Samozřejmě můžeme teď spekulovat o tom, že kdyby jeho ego nemělo a nebylo to jeho ego a zvládl by chodit z lavičky. Ty vole, já bych ho chtěl do jakéhokoliv klubu. Ale prostě problém je, že on potřebuje číslo jedno, on potřebuje být nejlepší, okolo něj se to musí stavět a momentálně z to okolo něj prostě stavět nikde nebude. Posadili Len, ho i bych v Portugalsku. Tom ještě ne Len, že bych tom Al Nasser ještě nesigal na úkor uh, Abu Bakra. Ne, to, to je samozřejmě jako nesmysl, ale, ale ale jako v těch top klubech to prostě ta cesta není. No a mě, pro mě to hrozně jako já ono to možná vypadá, že, že mu tady nakládám nebo tak, nebo asi to nevypadá, ono to tak i je, ale já ho mám hrozně rád. On je to prostě fakt. Je to můj nejoblíbenější fotbalista, že a který se to kdy věcí hrál, věcí, to... ale a já ho absolutně miluju, ale mi to hrozně zklamalo. A tady nejde o United. Oni někdo si to třeba vyloží z lidí, takže ho odešel z United, tak jsi zhrzený, že, že odešel z United, ale to mě je upřímně úplně uprdele. On kdyby takhle odešel dejme tomu z Juventusu, tak bych na to nadával úplně stejně. Jo, že, že, by do teďka byl v Jentusu a teďka se na to jako vy, vykašlal prostě. Pro mě to hrozný zklamání, já jsem ho chtěl vědět, za mě pořád na to má, to je na tom to nejhorší. Za mě není špatný fotbalista, on má špatný půl rok. A on minulý rok drtil Premier League, drtil Premier League v nefunkčním klubu. To je neuvěřitelné, on má bez zesporu, má ty kvality, to je naprosto jasný. Ale uh už prostě nechtěl jako soupeřit, no ale hele na druhou stranu mu to nemůžeme vyčítat, šla na ní obrovská kritika ne každýmu se to prostě ne každýmu by se to líbilo a on Ronaldo reálně nemá komu co dokazovat jo, hmm. teda pokud nechceme nejlepší v historii, že jo, a to byl ten celý můj úhel pohledu, Ronaldo nemá komu co dokazovat, on klidně může jít do Saudské Arábie, může se tam kopat, je to jakoby každému, každému jedno, že jo ale víš, že vidíme i hráče, který prostě i v jeho věku dokážou být pořád top. Vys Modrič nebo Thiago Silva. A top jako myslím, že mega top. Jako, jsou jedni z nejlepších hráčů svých, klubů. A ty kluby jsou fakt top. Takže pro mě, pro mě je tohle obrovský, ale obrovský zklamání. Já jsem byl, já když jsem to viděl, jsem byl fakt smutný. Jakože smutný. Mm Já těž. Já jsem se ale samozřejmě na tým trošku pousměl, že Uh, vlastně zrazu už ani nevadilo, že jde uh, k trenérovi, který má méně trofej jako ránknik. Uh, zrazu už ani nevadí, že na štadion chodí tak 40% kapacity a štadion má 25 000, Zrazu nevadí, že infrastruktura asi nebude úplně ideálna. Uh, zrazu vlastně toto všechno nevadí. Nevadí Liga majstrov, nevadí a spoluhráči, vež nič zrazu, že vlastně všetko, čo v tom podcaste kritizoval o United. Uh -huh. samozřejmě v niektorých častiach mal aj pravdu, však to je každému jasné, že United zaspalo v istých veciach, ale je vlastne sranda, že to všetko boli problémy a zrazu teraz ide do tej Saudské Arábie a zrazu už nie je problém, že ho bude trénovať trošku s nadsáckou telocvika Rudy Garcia, který uh -huh. ktorý samozrejme nie je, ale ranking vyhral viac trofej jako Rudy Garcia. Rudy Garcia tam má možno dva trofeje, dve trofeje, sorry. Uh -huh. Chápeš? Nice, yeah že zrazu toto už nie je problém. Ale keď sa to týkalo United, tak na to se ťažoval v tom rozhovore, že hej to tamto tamto tamto. Ale keď ti prijde na 200 milionů, tak zrazu to problém nie je, alebo akože ja chápem, že asi máš iné očakávania od United a od Al Nassru. Mm. Ale je to, je to je je to vtipné. <laughs> je to vtipné, ja. že zrazu vlastne toto už nie, to už je no vieš. Mm. Samozrejme mm. potom tie vyjadrenia, že sa tešíš, projekt nadšený, inš, inšpiratívne, tyto veci jsou uh, maximálně vtipné, jako vravím, na tu Sádsko-Arabskou ligu alebo ten Al na ten Al-Nasr. Na poslední zápas před MS nebyla ani polovice štadiona, takže samozřejmě teď už bude asi plný, to je asi každému jasné, Aj, so. ale prostě někde do fotbalové krajiny, někde do krajiny, která sa snaží silou mocou zajistit si nějaký vplyv, uh, zajistit si nějakou moc, pozornost, hej, saudská jednak mají Newcastle kúpený, trepusat do motošportu, tenisu a prostě nějako se snaží z tělnit tu jejich krajinu. Môžem takovou storku povedat, že například v marci tohto, no, už minulého roku, pardon, uh, verejně popravili 83 lidí tento režim. Hej, povedzte, urobte si tu názor sami, či jsou v 21. storočí verejné popravy 83 lidí nějako jakože normálne. hej, No a samozrejme všetky ďalšie problémy, či je to poprava novinára, snad vyslovím jeho meno splávne, Chašokčiho, alebo neviem, ak sa to presne číta. Je to jedno, prostě novinár, který robil investigatívu a išiel proti vláde v sádské Arabii, zrazu zomrel, nečakanie. Uh, takže veľmi veľa škandálov, velmi veľa popírání ľudských práv a podobně. A teraz tam budeme vidieť všade Ronalda jako, ako hlavnú tvár tejto krajiny, nehovoriac o tom, že Saudská Arábia sa chce pokúsiť zorganizovať majstrovstvá sveta 2030 a nejako sa očakáva, alebo sa špekuluje o tom, že Ronaldo má být akýmsi ambasádorom tohto celého nějakého projektu. Hej, keď to nevíde asi 2030, tak možno 2034. Ronaldo má stáť na čele, takže ono, viem, že Ronaldo nemá priamo s tým souvis, že Ronaldo nie je ten člověk, který tam tých ľudí popravoval alebo niečo, ale Myslím si, že z istej časti utrpí i týmto, že jednoducho stane sa doslova nějakou tvárou krajiny, která jednoducho nie je v pohode. A sice si Ronaldo zajistí asi nějakou mediálnu pozornost na Blízkom východě, získá si miliony fanúšikov, to je pravda, ale podle mě trošku je utrpí práve skrz tyto veci. Uvidíme sice, aké budou tie marketingové povinnosti jeho, alebo kde všade a s kým ho uvidíme ale jednoducho je podľa mňa veľká šanca, že ho uvidíme aj s tými najhoršími predstaviteľmi tejto krajiny, tými lídrami, ktorí jednoducho asi nie sú dvakrát osoby, s ktorými by sa človek mal takého vplyvu ako Ronaldo ukazovať. Takže to je taká ta druhá stránka, ktorá pri tom prestupe jednoducho aspoň ja ju vnímám no, a, no, a já že Ja souhlasím, súhlasím. Ja som súhlasím taky, protože Ono, je, je tam jasný, že Ronaldo tam jde uh, prostě pomáhat nebo respektive, ale jo, asi pomáhat je správný slovo, pomáhat prostě s propagací i těhle lidí. A za mě tohle prostě není OK, stejně jako není OK, uh, aby jsme byli fair, to, že Messi přebírá tu trofej pro vítěze mistrovství světa v nějakém hábitu katarském to za mě jaký prostě úplně retardovaný. Samozřejmě, jako těžko to srovnávat, ale ve finále v tom, prostě v Kataru, jaký umřeli lidí a, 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 tímhle vlastně se podepisuješ pod tu krajinu. A, a za mě je tohle prostě sračka a lidi s takovýmhle vlivem, prostě nejvlivnější lidi na světě, vlastně tímhle řeknou, hm, nevadí, že umřeli lidi na stadionu, hm, to nevadí, že popravili veřejně lidi, hm, to je v pohodě. A za, za mě je tohle prostě, za mě je tohle prostě špatně. No. A že doznam o tých aktivitách může trošku i vyjadreně napovedať al nástru oficiálne. Idem do češtiny. Tohle je víc než zápis do historie. Tenhle prestup je nejen motivací pro náš klub k dosažení ještě větších úspěchů, ale motivuje i naši ligu, náš národ a budoucí generace, chlapce a dívky, aby byli co nejlepší. To vlastně povedal prezident Al Nasru, Musli Al Muammar. Čiže už len to, že tam v té vete jednej spomína národ a všetky tyto veci, jednoducho značí to, že nie je to iba prestup pre klub, ale je to vlastně prestup pre celú krajinu. Samozřejmě Samozrejme je jasné, že keď príde Ronaldo do krajiny, či by přišel na Slovensko, do Česka, že jednoducho by to pútalo pozornosť, bolo by to motivujúce a podobně, ale ja jednoducho nechcem sa mi veriť, že je to... Za mňa je to proste kúpa akože doslova štátu. Že doslova mm. štát si kúpil Ronalda. Uhum. A já, já si myslím, že oni jako budou v tom pokračovat, že to nebude, že přišel Ronaldo a končí to. Ale že já si myslím, že oni budou jako rvát dál peníze do toho týmu a že budou prostě chtít vyhrávat ty tam ty jejich soutěže. Že... O tom se právě, právě hovoří, že uh, je dost velká šance, že nějaký další hráči, jo. mám ich vypísaných jo, jo, já jsem, ano, v, v, v hero sekci. Já jsem to jako zachytil, vím, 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 a to pak budeme řešit jako na hero, ale jo. já jsem myslel i obecně, víš, jako že nákup prostě kvalitních fotbalistů, že to nemusí být nutně uh, hráči ve stylu vyhrál jsem čtyři ligu mistrů. ale mm -hmm. že prostě jenom hráč, který mu je třeba 25 a zlákáš ho prostě na prachy na to, že zároveň i bude hrát s Ronaldem a tak, že, že to klidně můžou být nějaký takovýhle mm -hmm. hráči, který budou jako kvalitní, anebo nějaký trenér, že jo, to je, to je jako otázka. Ale myslím si, že, že to nebude jenom o tom, že právě Roncek, jakože tam bude jediný a prostě si přidá do toho týmu, ale že budou chtít udělat všechno pro to, aby tam byl Roncek úspěšný, protože čím víc bude Ronaldo úspěšný, tak my tady v Evropě to ale pocítíme, ale oni to tam hodně pocítí. Oni tam budou sledovat každý jeho zápas a oni vlastně potřebují, aby Ronaldo hrál dobře a dával góly. Mhm. Mm je to pravda, no vravím, že je to kúpa celého národa, nie je to kúpa iba nejakej, poviem to, spoločnosti, firmy, která šéfuje tomuto klubu, mm. ale je to doslova takáto kúpa. Čiže vidíme vplyv v Saudskej Arábie jednoducho na futbal, je to kúpa Newcastle, která tiež je je aká je, hej, tam si to sluně že to něje vlastně a, a. prepojené na vládu, ale je. No ještě jedna věc, ta, to nevím jako jak moc je to pravdivý, ale někde jsem to četl, nebo mi to někdo posílal, anebo jsi mi to možná říkal, i ty, já nevím, ale ně, někde, někdo mi to říkal, že pokud by se Newcastle dostal do ligy mistrů, skočil mm -hmm. v top 4, takže Ronaldo by měl další sezónu hostovat rok v Newcastle. Je to nepotvrzená informace totálně, jo? Není to od Fabrice. Nikdy jsem o tom, nikdy jsem o tom nepočul. Já jsem ti to ani okay. Ale někdo mi to, někdo ale mi... to právě s tím prepojením toho Newcastlu, yeah. který jako vravím, že oficiálně nie je prepojený na štát, ale to je prostě iba na papíry, všichni vědí, že jednoducho je to z velké části prepojené i na štát. Uh -huh. Čiže mě by to absolutně neprekvapilo, kdyby tam byla nějaká pravda, že jednoducho ještě, že toho Ronaldo by někde narvali do, tej, do toho Newcastle. Uh -huh. No, no, tak to, je, hele, tohle, jsem, tohle mě jenom někdo říká. Mě to někdo říkal. Tak je to konspirace. Jo, je to totální konspirace. Mě to, mě to někdo říkal, o Silvestra to mluví o dost věcech. Takže, jo. takže ale někdy... Ale no, dáva to, dávalo by to nějaký smysl popravdě. Uh -huh. Víš, jakože, samozřejmě jedna věc je ta, že uh, jsou nějaké věci, to Newcastle, které jsou zabehnuté, fungují, uh -huh. je tam nějaký riaditeľ, a, hej, že to by bylo také, že doslova pretlačené. A že potom by si kdyby se to vlastně udělalo, tak by si věděl, že jednoducho Newcastle má šikovných lidí vo vedení, ale jednoducho, že ten vplyv to, toho majitele, alebo tej skupiny za tým, jednoducho je větší, jako vplyv tých lidí, lebo ak by ten Newcastle stel toho Ronalda už teraz, tak ho mají už teraz. Uh -huh. z ho asi nechceli. Ok, můžu ho vysadit do Saudské Arábie, dať mu brutálne peniaze, ale vrávím, že myslím si, že by Dan Ashworth uh, a Hau, teraz celý Ronalda, pro jaké by ho chceli, tak si ho popýtají už teraz. No jasně, no jedno a Ronaldo jednoznačně. Ronaldo by tam, pro mě, ještě rád išel. No jednoznačně. Že, ak by taky to variant konšpirační nastal, tak víme, že jednoducho, že uh, ten klub je sice vegený správně, ale že <laughs> jednoducho ani ty borci, manažery a podobně, nemají hlavné slovo a uh -huh. prostě byla by to uh -huh. tlačenka Ronalda. Hele a ještě jedna věc, to je tady... Uh je to akorát tady na Discordu, víš, co koukám. Tak uh, je ty komentář. Mně napadla taková myšlenka, co Cristiano Junior bude se rozvíjet v Arábii podle videí celkem válí. Protože to by mě jako taky zajímalo. Píše. Tak on se upísal Akademii Reálu Madrid. Ma... jo, Ma... Matěj to tady píše, že je v Akademii Reálu a že tam bude bez něj, jo. Takže by jako... Že jako zůstane v Madridu, jo. No, asi je ano. Pičet 13, nechtěl bych ve 13, ty vole, jako to. No, jak jí přijde, tak jako já to chápu, prostě mm, on pokud chce hrát profesionální fotbal, myslím jako malý Ronaldo, tak, tak jako musí, že jo. udělat takovýhle jako krok, ale spíš ze strany jako, jako Kristiana, jako tady, víš, že mně to přijde, nevím, nechtěl jich bych bez svého dítěte, když mu bude teprve 12-13. Víš, že je něco jiného, než sa když... Zamýšlím, že... No. Teda se zamýšlím, že kolko má rokov, lebo ono má je to dost podstatné. 12 nebo 13 má. Lebo, jako je ja to nechcem porovnávat s takovou jednou situací, ale keď si vlastně v deviatke a jdeš na střednu mimo svého města, tak chodíš vlastně na internátu štěž a žiješ. Já ja vím, že tam asi ty kontakty budou pretrhnuté na dlhšiu dobu, Hmm. A, ale že vlastně aj tak si nějak bez rodiny už v takých 14, 15. No tak, no tak jako to ti je podle mě Ale chceš chodíš pap... domů aspoň na ty no. aspoň chodíš na ty víkendy v těch 14 Pravě, domů no. a tak, ale je to už také, že se znovu u něj si úplné děcko, no. no tak to, je to jako ne, tam no. nějaký bab, nějaké babči alebo kde. Jo, Nevím, jo, mě, jem, jemu, mu prej 13, to seš prostě 7 nebo osmá třída, no. Prostě základní hmm, škola, je to, že jo? To je ještě základná škola, no, to je pravda. Nevím, hmm. jak to je jeho po popravdě. Tak ona tam asi s ním bude jeho mamka, že jo? Se tam třeba přestěhuje no, do Madridu. O... Dokonce 12 moje. je, no. no tak 12 je málo samozřejmě, to je děcko. Ještě na to, že by tam žil někde, hmm. nevím, kde v akademii pri těch nějakých tam spoluhráčů, alebo kde to asi hmm. ještě ne, ani u nějaké náhradné rodiny totiž asi hrozí jako jsme zvyknutí z Anglicka například. Podle mě tam je nějaký nějaký rodič, podle mě. No tak jako ro určitě, rodič ano. tam, jako, že tam bude je jeho mamka, nebo prostě jsou oni, nevím, co jsou oni jako jiný stará, tak on jako mamku oficiálně nemá, že jo? Tak oficiálně není, no. Ale jako, že se s ním ani nestřet, jako nesmí střetávat a tak, že to by je určitě už nikdo fotili. Takže určitě tam teďka nebude o ní starat jeho mamka, že jo, jedno. Um, tak ja, je z možné podle mě, že celá rodina co teda, podle mě, žije v Madride. Hmm. A jeho mamka takže Já je som v jsem to tak myslel. A jako myslím, Já som to mysl... ma mamka jako Já Ronaldo. Jsem, nie jeho mamka, ale tak buď, buď, alebo Ronaldova manželka. Jo, aha, Tám jeho manželka nechci, že... myslíš, jo? Jo, jakože neoficiálně ma mamka, ale aha, prostě aha, okay. náhradná <laughs> Jo, chápu, Nemlasná. no chápu. Prostě rodina Ronaldo, co pro mě bude žít v Madridě. já ja si to osobně myslím, Přiznám se, mám kamošku, která se po měsíci a půl vrátila ze Saudské Arábie a vlastně včera tam odcestovala znova. Uh -huh. U, a jakože pár zpráv jsme prehodili a tak a povedala jednoducho, že, jakože se mi no, že fajn je, že je prostě taká krajina, ale nedostaneme se tam jen tak, vie, že ona tam bude 4-5 měsíců v Saudské Arábii, mm -hmm. tak věš, je to také, že vzrušující cestování a tak podobně, ale podává, že ona se ani moc toho neteší. lebo že věš, že například ona, jako je to čajka prostě, fakt, mm. a hovorí, že ještě ani ani, ani, ani kolena, že nemůže mít odkryté, povedala. Víš, že prostě, věš, že to, to není taký režim, který chceš prostě... Jako pracovně, nebo? Pracovně, pracovně, mm -hmm. věš, a... No, to je to také věci, že to si pověš, ale víš, sice je to ako že osobnost celebrita někdy tam bude žít, nějaké královské vile, ale prostě mm -hmm. víš, i když někde a nemůžeš jednoducho robiť si úplně co chceš, víš, tam poběhovat někde v plavkách, nebo člověš to, to také no, věci, no, které. Jako ona si jo, krány, ale jinak ne, no. No, tak možná někde privátně, víš mm -hmm. ale jakože mm -hmm. zase bude se premávat jen tak někde v městě a. Ale no, tak a v, v městě asi, od... asi nechodí vole v městě v trenkách zase, že jo. To nechodí. Ale, no, ale chápeš. Tak to jo, ale tak ja si pamätám, že uh, to som tej kámoške to bylo někdy polka novembra, když tam přišel, som jej písal, podal, že mali extrémně extrémne horu, což veď ja som bol v novembri v Jordánsku, že mali 30. Vieš, Saudská uh Arabia, -huh, to uh -huh. isté, tak vieš, to jsou také veci, že poviete si, ale uh, je čím viac tak akože cestujem a podobne, tak akože uvažujem nad tým, že keď som bol na malorke před tromi týždňami, tak jsem si povedal, že ty možno že já už chápem tých hráčů, že prostě když ti přijde ponuka z Malorky, mm. alebo z Brightonu, tak že na malorku. Mm. To je to kámo, to je prostě all the way. Vždycky. Mm -hmm. Vždycky. Takže Saudská Arábia na život podle mě není ideálna krajina pro rodinu. No a, další věc, že on tam jako bude žít sám, nebo jako, že, jako chápu, že on, že je, jeho... Tak jeho... Kavány žil sám v Anglicku, víš. Já si to pametám. tam myslí řeči, že Kavány chce po roku odjíst, lebo že si nezvykol na život, že mu chýba rodina a podobně. Ako je to normálna věc podle mě. Já vím, Ještě, ale... Když ti chodí, někde do školy a podobné věci, jako samozřejmě asi se sa už vzťahovali Ronaldovci, ale chápe, že nezačne zrazu, alebo nechceš zrazu i žiť do Saudské Arábie, chodí tam do školy a podobne, vieš, pre mňa sa pozeraj na rodinu v tomto prípade. No právě práve a, a preto mě to přijde ne, jako. Nechceš, že... Nebo takhle, prostě... in, in, inak ti to řeknu, inak ti to řeknu. Dovedeš si predstaviť, jo, dobrý, nemáš teďka ženu ani dítě, jo, ale dovedeš si predstaviť, že máš ženu a dítě a přijde ti v, dejme tomu, v 38 nabídka na obrovský prachy, Dejme tomu, že ti přijde prostě, aby to bylo uměrné tomu prostě, co, co, nějak v tu dobu bys dělal. Prostě přijde ti, kolik, to je čtyřnásobně víc má Ronaldo teďka, nebo pětinásobně? Jak kdy? No, jakože oproti tomu, co měl v United. Osmkrát. Osmkrát násobně. No a přijde ti osmkrát násobně víc peněz, tak šel bys jakoby na nějaký uh, tři roky pryč od rodiny? Že já třeba na, za absolutně, no, to je jakože určitě ne. Jako... Já si nevím představit takýto to život, jaký žiju. No, je, to je no, taky no, otázka. Jako, jako je to, žijou, no. ako, je to, s ich režimem a podobně. Ale já ja si jen tak představím, že aký je pro nich problém v čtvrtok stát na privátné letadlo a tam do neděle. No pro nich to problém nie je. No, to není, no. Ale takhle, Víš, já si, jako... Já si to nevím, pre, jakože, já si to nevím představit, ale To jo, kam, ale myslím, ne, nebude že... ten, ten syn, toho syna neuvidíš prostě, to není problém pro tu jeho ženu, ale toho syna neuvidí. Ten syn, když chce hrát v 12, 13 letech, tak nemůže od čtvrtka do neděle odletět do Arábie. on potřebuje být na tréninkách a makat, že jo? Takže to... To je asi ta daň, to... kterou za to platí. Já bych to fakt nechtěl. Já bych to fakt, no fakt ne, ty vole. Jakože a, a zároveň i to, i to, jakože víš, to rozhodnutí ze strany i Ronalda, že já nevím, ty vole, jakože Protože když seš ty vole ne... takovou dobu vyžiješ s tou rodinou, abych nechtěl být takhle úplně off potom celý to, no. Jako, ne, to asi by nikdo nechcel, ale si upřímně asi teď mezi našimi posluchači najdeme velké lidí, kteří jednoducho svých rodičů často nevidí. Já jsem například ale tak dětstvo, ale možno možná 6-7 rokov viděl otca tak 4 za měsíc. No, jo. No, 7 rokov. Jasně, ale to je trošku jako za mě jako jiná situace. Já také rodiče nevidím často. Jakože já je Ale když jsem malý? Já když malý, myslím. No, ta, to jo, ale spíš to myslím jako že jasně, tohle jako by tvoje rodina, ale já myslím rodinu spíš tak, že ty, tvoje žena a tvoje dítě. Takhle to spíš myslím. No. Víš, protože když seš táta, tak máš úplně jiný pohled by rodič na, uh, na, tvoje dítě, než, než, jako dítě na svoje rodiče. Chápeš, jak to myslím? Že prostě nebojí se o to, že se něco stane tvým rodičům, jakože, nevím, že... Nevím, že prostě o svůj dítě se bojí, že je okradeš. Nebojí se, že okradou tvoje rodiče. Chápeš, jak to myslím? Nechápem, no. ale jednoducho... Víš, to sú také veci, které jsou asi řešené medzi rodinou, nejako, že či ano alebo nie, a prostě pravím mm. že a ja keď som bol malý, tak prostě museli to riešiť, že či ano, či nie, nebola iná možnost. Mm. Tak prostě fakt som videl oca 4 krát za mesiac. Albo 3 dní za mesiac, 4 prostě. A to bolo, já ja už si nepamätám presne, ale možno od 8. do 15. Mm. možno aj ja neviem, koľko to už presne bolo, ale bylo to dlhé roky. Vieš, mm. že Myslím si, že viac takýchto lidí nájdeme, ktorí takto nějak vyrastali. No, a jednoducho... ale, nebo jako by jo, i, i, tak s tím, že souhlasím, ale i tak, že víš, že rozdíl byl v, asi i v tom, že prostě tvoji rodiče určitě nevydělávají 100 tisíc euro měsíčně, chápeš? No jasné. Víš, no, takže prostě to bylo tak, že půjdu tam a dostanu jako víc peněz, aby, aby jsme se jako měli líp. Mhm. Mm ale No oni se nebudou mít po líp po tom, co Ronaldo bude dostávat v Arabii víc peněz. Oni to absolutně nepocítí, ale vůbec. Takže víš, tady z toho mi to přijde hrozně zvláštní, jakože, no, zvláštní. Co já sám jsem zvědavý, že jako, vlastně budou fungovat. Vy to vlastně uvidíme na tom Instagrame, že, uh, či tam budou nějaké fotky, pádek, alebo nebudou tam padat mm. nějaké fotky, alebo že jako to bude fungovat, víš. Mm. Možno fakt se celá rodina do Saudské Arábie, a popravdě ja tomu neverím. Ako, tak to tak by mladí za, za teda, by zabil, futbol, bole, tak asi nie. zabil jeho kariéru úplne, že jo? No tak mladý určite nie, ale víš ten zvyšok, tie, tie děky tam sú, tam je dost tých detí, už já už neviem, koľko ale víš to sú to malé deti. No jasne, no. Jasně, no. Ta, tak to ešte možno oni áno, hej, lebo že ja, ja neviem si predstaviť ten ich život, aký žijú, ale jako vím si představit, že prostě mají soukromného učitele, který je tam učí, někde doma vieš, a sedí doma tam v Saudské Arabii na mm, zadku. Mm. To si vím představit, víš? No, no. Ale či je to reálné, či to nereálné, ťažko povedať, no. Tak Ten mladý určitě ne. Ten ten, teda musí být Španělsku, to je jasné. Mm. Jako to mají ošefované, no. To jsou také už problémy, no. Ronaldo má čas no, na rozmyslenie, určitě to riešil, také to vec, No určitě, určitě, no. Jako, určite, určite, no. Hmm, zajímavý, uvidíme, Poj, pojď, pojďme dál, protože... Pavlis říká, že dal video z letadla a tam bylo slyšet hukot z dětí v pozadí, hmm, tak možno, možno fakt nějaký teda, nejak, možno fakt ty nejmenší děti, aj s tou jeho manželkou, či čajkou, či čo to je, tak tam jednoducho išli, no. Jako to už by bylo trošku něco, to už bylo trošku jako něco jiného, kdyby tam s tím jela, víš, že kdyby nechali jenom toho 12 letýho v Madridu a ostatní jeli s ním, tak to bych jako už pochopil, no. Mm, je to možné, no. Já ja jenom vravím, že já ja osobně teda, mě by ta Saudská Arábia jakože mě lákala na život. Na dovolenku, ano, na životně. Určitě ne, no mě taky ne, absolutně. Opustil nás legendárny Pele, smutná správa. Legendárny brazilský futbalista Pele zomral v veku 82 rokov. Edson Arantes do Nascimento, majster světa z rokov 58, 62 a 70, podlehal vo čtvrtok ťažkej chorobe. Od roku 2021 podstupoval liečbu rakoviny hrubého čreva. V uplynulých dňoch sa Peleho stav zhoršil. Lekári v nemocnici Alberta Einsteina nedávno informovali, že Brazilčan je pod zvýšenou starostlivosťou, ktorá súvisí s dysfunkciou obličiek a srdca. Peleho hospitalizovali už před mesiacom potom, ako mu diagnostikovali aj infekciu dýchacích ciest. Takže Pele, čo by za mňa aspoň osobně nejlepší futbalista 20. storočia nás opustil. Určitě jakože velmi smutná správa. prostě já ja jsem vyrastal na tom a to môžem povedať, že vlastně Pele je najlepší hráč futbalovej histórie. Taky. Asi môžem byť rád, že som teda zažil že ten trón sa teda vymenil, že ho vystredal teda a za mňa teda aj Messi, aj Ronaldo, aj keď vieme, že Gold je už iba jeden, ale podľa mě ho predbehli obidvaja, čiže som rád, že jsem byl pritom, Ale vravím, že Peleho jsem nikdy hrať nevidel, pozrieme sa na to na Hero, na nějaké klipy, tak ty jsem samozrejme nějaké viděl, ale nikdy jsem Peleho hrať nevidel, ale jednoducho tri, ma tri tituly majstra sveta, vyčítalo sa mu niekedy, keď som bol mali, že iba v Brazovské lige dával góly, ale potom přišel na majstra světa, všetkých tam zdemoloval úplne, hej, takže asi to nebylo, že iba brazilská liga, ale jednoducho ty brazilečeně boli asi fakt nejlepší, když tam mají 3 tituly majstra světa. Mm. A Pele to tam vždycky ničil. Takže velký hráč, velké jméno. Na druhou stranu, nechci, aby to vyzvalo zlé, ale prostě Pele se dožil krásného veku, 82 rokov. Jednoducho asi tu ostane mezi námi ta stopa, kterou tu zanechal asi navždy, to je, navždy. To je jasné. To Pele tady bude navždy, vždycky si ho budou lidi pamatovat, to už se nikdy vlastně nezmění. Tak, prostě Borec hrál 30 roku před mojím narodením, hmm. ale jednoducho veděl jsem o něm, tak to hmm. hovorí asi za všetko, co tu zanechal. Přesně. A budou o něm ještě další a další. Hmm. takže... Jo, jo. Je to prostě jako, i když to je blbý, tak prostě dožil se jakoby právě vyššího jakoby veku a prostě je to věk, ve kterém někteří lidi prostě už na nějaký nemoci bohužel prostě umírají, no a ale prostě jeho jméno, jeho odkaz tady bude prostě navždy, no a to jako nikdy, nikdy prostě nezmizí a bude tady navždycky jako jeden z nejlepších hráčů fakt celý historie, no. No, neuvěřitelný, takže asi to oko, no. Mm. Můžeme to ještě a teda a uh, aj nejaký odkaz, ktorý napísala Kelly Nasimentová, to je jeho dcera. Uh, za všetko, čím sme, ďakujeme tebe. Nekonečne tě ľúbime, odpočívaj v pokoji. To byla vlastne taká stručná správa, kterou napísala jeho dcera. Uh, takže, takže, tak, ako píše Pavlis, že napríklad taký Maradona zomrel v 60 -ke. Samozrejme, to bolo asi aj spôsobené tým, aký životný štýl zastával Diego, ale hej, len na porovnanie, že jednoducho 80 Dva rokov, či tři, jako som vrátil. 2, Je krásný vek a... Hmm. Jo, souhlasím. Je to smutné, ale je to život, no. Nezrobíme s tím nič. Mhm, mhm, mhm. Jo, souhlasím s tím, no. Uh, trojka. Trojka je Chelsea, to je tvoja. A jo, kurva. Jemu byl nápis slovenský, že jo? Uh, jo, ale já, jsem to, já to vždycky prerábám, ještě jo. ten word. Uh, Chelsea prehrála proti Nottinghamu. Nehovorit o odvolání potra. <laughs> <laughs> uh, Graham Sounes fotbalový expert stanice Sky Sports. Rád bych viděl na vlastní oči zápasy pětičleného Baga v Cobhamu. Uh, když jdou na hřiště, je to jiné a oni nejsou schopní naprosto ničeho, zejména jejich hráči ze středu pole. To další odrážku nečítaj. OK. Uh, Hasselbank. Zapomeňte na to, že Liverpool prohrál s Nottingham Forest. Tohle je přeci Chelsea. To je pravda, dobře on. Když se zaměříte na Nottingham a vyberete jejich nejlepšího hráče, je to zcela jednoznačně Dean Henderson. Jediné, co ten hráč za celý zápas udělal, bylo, že párkrát vykopl míč a přesně tohle mi vážně začíná dělat obrovské starosti jako já chápu, co tím myslel, to, vlastně, že, že, on prostě že na ní nevystřelil, nebo že, že ho nezaměstnil. No já jsem to tak pochopil, já jsem to tak pochopil, že další Dean Henderson, jediné, co urobil, je, že vykopal pětkrát loptu, že tam vlastně ostatní nic neurobili, a tak vlastně... jo, ty, ty jsi, jsi to pochopil, vlastně ne, tak ty jsi to po, ne, ty jsi retard, vole. Ne, on to myslel jako tak, že prostě, jakože Dean Henderson jakože neměl vůbec žádnou práci, takže jakože si čas jí nic nevytvořila, že to jako neprohráli kvůli tomu, že by nedali šance. A on nevychytal, no, Oni remizovali, tak jsem to myslel, jako, že prehral, a já jsem to pochopil tak, že... Mm. Jako já. Ja. No ale jsem... jakože Akože... Chelsea remizoval proti Nottinghamu, no. ale... O, o, že by jsme byli korektní, ale... Já jsem to pochopil tým štýlom, že nejlepší je Dean Henderson. No. Ako ich hráč, který neměl absolutně žádnou robotu. No. A ty hráči, kteří nemají level Dina Hendersona, tak je takto Chelsea porazili. To je hodě. no, porazili, remizovali mm. s ním. To je hodně pokročilý, mě... a myslím si, že Jimmy uh, to myslel jinak. Myslíš? Já, já, se, ne, já jsem přesvědčený o tom, že. Tak on říkal, že nejlepší z nich je Dean Henderson, což je jako golman a oni ho samozřejmě, uh, nebo oni ho vůbec neohrozili, takže neměl žádnou práci. Mm. Takže problém nebyl to, že Dean Henderson vykopával míč, ale problém byl, byl že kromě vykopávání neměl. No, však, tak jsem to myslel. No, ale no, problém byl, že kromě toho vykopávání, Nemlučel zí, uh, jakoby nedal žádnou práci. No, však jasné. No, či to rozumím? Však si řekl úplně opak. A ty hráči, kteří jsou horší, Ale jako ta hráči Ostatní se vyser, tam jde to, že on neměl práci, vole, že si nic nevytvořili. <laughs> <laughs> Dobré. Každopádně, teda, čel si ztratila, No a když se to aktuálně na tabulku, sice se už hrálo nějaké kolo pro ty, kteří to sledujete na YouTube, protože my to nahráme pondelok, útorok sa vlastne už hrá ďalšie kolo a podcast vyjde v stredu, takže už možno trošku zprávam neaktuálnu tabulku, každopádne v pondelok, druhého prvý stráca Chelsea na top 4 7 bodov. Samozrejme, sú to iba 3 zápasy, mm. nie je to veľa, ale jednoducho posledných 5 zápasov Chelsea v Premier League sú 3 prehry, jedna remíza a jedna výhra. Mm -hmm. Hej, takže ta Chelsea... Můžeme povedat, že je 3 body od Crystal Palace, který je 11. To A hlavně, kámo, já jsem koukal na ten zápas. Ty píčo, mm -hmm. to byla velká věc. jako, Jakože ta č, jako čehoří byla extrémně, ale extrémně tragická. Tam nebylo nic. Jakože vůbec nic. A druhý poloček si Nottingham doslova přejel. Kámo, Nottingham napadal na jejich polovině a normálně napadal, napadal jako rozehrávku a bral jim míč při pressingu. A jako, mm. hele, Nottingham taky nehrál nic jako úžasného, jo. Ale prostě i ten gol, co čeho zídala, to byl totální random. Tam se to odrazilo jednomu obráncovi od Spadlo to na břevno a Sterling to tam potom doklepával pomalu do prázdný. A to byla jediná šance. V druhém poločase nevystřelili, nevím, jestli nevystřelili na bránu, a nebo jestli nevystřelili vůbec. To si teďka nejsem jistý, abych nekecal. Ale tak vím, to, že. Tak to můžeme já overit zatím. Jo, ale střela na bránu tam nebyla to v druhé půli no a nebo minimálně do toho gólu a to je jakože úplná tragédie ale i potom, co Nottingham jako dal góla, tak jako Chelsea nebyla nějak jako výrazně jakože lepší, že by se tam začal vytvářet šance nebo něco a, a to ještě Nottingham jako hrozil z těch u mě třeba přišlo, že jako jestli někdo si zasloužil tři body, tak Nottingham měl určitě blíž k těm třem, třem bodům, jako jednoznačně blíž mm -hmm. takže a, a ta, ta předvedená hra musí dělat fanouškům starosti, musí to jako, že to není jenom o těch výsledcích, ta, ta předvedená hra je fakt. Tam chybí myšlenka, víš, jako že. No, to je asi taky. Chybí tam myšlenka a chybí tam, aby se. Že víš, že ty můžeš prostě prohrát nebo remízovat zápas. Víš, já jsem koukal ten den, jsem koukal i na City. Doufám, no, že to bylo ten den, že mi se to plete ten čas, ale jako, že v tu. Uh, v ten zápas toho City, tak City taky remízovali, ale měli rakety šancí, s Evertonem to bylo, měli rakety šancí, ale nedokázali je, nedokázali je jakoby proměnit. A to byl podle mě ten, ten jako rozdíl oproti té Chelsea, která fakt neměla nic, ale vůbec nic. Největší šanci měl Auba, takže, takže tam nějaká střela byla, protože si pamatuju, vlastně on měl někdy v závěru. V druhém že... polčase byla jedna střela nula na bránu. Jo, tak to byla ta Aubovo hlavička, no. On hlavičko z malého vápna nedal to. Mm. Takže... No, takže to, to je jako, jako velmi, velmi negativní pro Chelsea a sám jsem zvědavý, jak tohle, tohle otočí, no. A, a pot... Já jsem aj rozmýšlel, že či vlastně další týden budeme nahrávat už týmový podcast, že či jsme hmm. právě nedali Chelsea, kterou jsme tu už raz mali, hmm. <laughs> ale momentálně je Chelsea velmi zaujímavá. Já bych si počkal, že ho vyhodí, kámo. <laughs> Myslíš, že ho vyhodí? Nevím, ale jako, hele takhle, Spíš se přikláním k tomu, že ne, ale kámo, jestli taky budou pokračovat, tak jako To že... tak nemůže pokračovat. To tak, ne to tak nemůže, to tak nemůže pokračovat. pokračovat. A nejhorší na tom je, že víš, že ono se občas stane, že prostě remízuješ dobrý, jak si nedaří, ale oni fakt hráli tragicky. Mm. To je na tom jako to nejhorší, no. Jinak je tu uh, i v Discordu skupině obrázok od Tuchla, který vlastně povedal, potom co Chelsea prohrála 4-0 proti Arsenalu, to je starší výrok. We have the same issues, because we have the same players. Uhum. Takže vlastně, který se Tuchel stiažoval na, na ty neposily, které teda mu neprišli, alebo na neposily, které mu přišly. Takže ono to na jedné straně je aj pravda, že jednoducho Potter jakože, nehovorím, že má úplně tým, ale keď si dáš kombináciu toho, že tam nemá svojich hráčov, má tam hráčů ztratených, kteří na to nemají, nemají formu, jakože varí z vody chlapec. Mm, to je... Ale jako je, je, je teda... nemal by být 8 osmi a němal no. by takto s nimi hrať, ale jakože varí z vody. Fakt jakože... Jako když to... Cool. Když to dáme do fotbalové terminologie, tak je to takový Arjen Robben mezi kuchaři. Prostě může hrát jenom na jedné pozici a používá jenom jednu ruku, takže jednu nohu na vaření. Mm. no. Víš, jakože... Hele, takže... je to samozřejmě možný, že mu třeba dají ten prostor... Um, nebo že prostě potřebuje vyhrát jako pár zápasů, že jo? Teďka, no. aby ho jako, aby ho nevyhodil. Já si myslím, že on tu podporu tam má a že reálně s ním chtějí dlouhodobě počítat. Otázka je, jak moc to bude koncepční v momentě, když se nebude dařit, že ono je jednoduchý být koncepční uh, v momentě, kdy, kdy prostě vyhráváš. To každý chce být koncepční. A druhá věc mm -hmm. je, buď koncepční, tak jako to byl třeba Arsenal, který byl koncepční v tom momentě, kdy byl 15. No jasná. a stejně mu věřili. To je velký jako rozdíl. No. Jinak Lucky Belo píše, že Vary z Mustva, které minulé, minulou sezonu chcelo hrát o titul a ještě tuto sezonu investovali 300 mega nových hráčů. To je samozřejmě pravda. To, to je ně, nevrávím, ale že je to kombinácia toho, že ty hráči nie sú potera, ty hráči sa absolutně nechytili. Kulibali nehral dobré ani tých pár zápasov pod Tuchelom. Mal tam nějaký zápas pod Tuchelom, myslím. No jasně, teda. Jasná, jasná on tam přišel s se Že ty hráči nehrali dobře už ani pod Tuchelom, a nehráli dobře ani v minulé sezóně někteří už teď, je nutno povedať. Takže ono to je také, no, že na jednu stranu máš pravdu, ale na druhou stranu no fakt po nemá lehkou úlohu. zase aby jsme iba ho nekritizovali, ale zase samozřejmě s tím kádrom by mal hrať lepší fotbal. To je samozřejmě no, pravda. Jako ale aspoň vyhrávať. Jo, minimálně získávat body, no a jako on, když se vemeš tak Jakože nechci chodit do United, jo, ale ten hák, jako dobrý, měl to, měl to přestupový období, jo, to je pravda, mm. ale reálně jako ten kádr podle mě, no teď ne, jako, ale to je protože on s těma hráčema jako začal, nebo víš, že nějaký ty hráče jako by i zlepšil a tak a že nepřijde mi, že kádr United by byl nějak výrazně lepší jak Chelsea, spíš jako naopak. Nebo teďka je to něco jiného, že jsou tam hráči, kteří se chytli vy Dalot, Od Dalot, o byste nečekal. Vyš, no prostě, Rashford, že prodáme tedy formu. No jasně, ale formu jako ne. Ale na začátku sezóny, kdyby se podíval na hráče jako je Dalot, Rashford, Ma Martial a podobně, tak jako. Myslím si, že Chelsea byla určitě před sezónou větší favorit na Top 4 než United. Mm. Nemyslím já teda. No, Mm. Takže víš, že, že, jasně, nejsou to ideální hráči, ale... Ale prostě furt jsou tam jako top fotbalisti a být jako s nima osmý. Ale aktuálně, ale aktuálně jednoducho je pravda, že když jsem potřeba ten káder Chelsea a keby jsme si urobili keyboard sell, mm. <laughs> tak toho odpadu tam najdeme hrozně vela. Do toho s ještě no. na věci, jako jsou zranění Risa Jamesa, Chilvela, zrazu zjistíme, že Kulibali vlastně nákup, který nevyšel, Sterling sa tiež hľadá do toho nekonzistencia hráčov, ako je Kai Havertz, Pulisic. Vieš, keď to dáš suma sumarou jako pospájaš, tak zrazu ti nehrá tak dobre Kovačič, Kante je zraněný. Vieš, Žoržino bol vždycky alibista, to je sice pravda, ale ani on ti už tam nič nepridá. Kukurea nákup za 10 miliónov, absolútne sa nechytil. Že ono, keď to tak všetko pozlípaš pozliepaš dokopy, tak ono to je také, vieš, no. Hmm. Nie, jako, ja, ja si, ja si myl, ne, jako. Jo, jo, myslím, jako sola Ne, to závidění, ne, voda. Prostě všetky faktory, které tam jsou, že není to iba o Potterovi. jednoducho těch faktorů tam je hrozně vela. jinak uh, Pavlík píše, spíše, že za rok 2022 je v tabuľke Premier k Chelsea sedva. A to 60% zápasů odka, odkaučoval Tuchel. Hmm. a A to tiež o něčem hovorí. Hmm. Takže ono to nie je iba o Potterovi, no ale Víme, jak to chodí vo futbale, Jednočistě. Todd Bailey, Abramovič, Glazerovci, no to chytá to manažer. Mm. jo, to, ta, to tak je, to tak je, no. Samozřejmě, mali by to schytat hráči Chelsea, najdeme tam podle tak šest hráčů, kteří tam absolutně nemají, čo robiť. Mm. ale, <laughs> A keď oni odídu, tak vždycky tam budou, vždycky to bude na to manažerovi, no. Zatím to pro Pottera vůbec nevyzerá dobré. Hm. Mm. True, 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 Ale true. že vůbec. Pojďme ďalej. O Potterovi se ještě budeme rozprávať. Jo, tam máme potom na hero o něm tu rubriku. Máme teraz oblíbeného rozhodcu barcelonských fanoušiků, kterým je vlastně Mateu Laos, který vlastně pískal zápas proti Espanolu. Vlastně v tom zápase dal 15 žltých kariet dohromady, 7 prehráčů Barcelony, 8 prehráčů Espanolu. Jeho predposledný zápas, aspektive zápas před týmto katalánským derby, byl zápas Holandska s Argentínou, tam dal 18 žltých kariet. <laughs> Takže ani, ani nechcem veľmi o Lahozovi, který samozrejme už je meno kontroverzné vo světě futbalu. Uh, Já ja nikdy nemám rád, keď sa o rozpráva už před zápasom, že kto to kaučuje, protože je to také, že už to dávame do pozornosti, že to píska ten a že možná uh, možno, že tí fanuši, si viacej všímajú nějaké veci, které by si až tak nevšímali alebo by se až tak nerozčilovali, keby nepískal ten a ten člověk. To je taký môj názor, že fakt mm. už keď vidíme, že pískat Lahos tak jednoducho už už, je ne, že už, už bude něco zlé a už to je naše oči vytočne vyhľadávajú. Samozrejme to, že eh uh, z toho niekedy robí vlastnú show, to je, to je druhá vec, ale nemusíme sa ani tak rozprávať o tomto uh, Rozhodcovi, ale že ako se ty vnímaš na to, že keď se tak mediálne dáva taký velký priestor tomu Lahozovi, že já ja vím, že na jedné straně se to kritizuje, že prostě uh, tolko a tolko káret rozdal, blá, blá, blá. ale druhá věc je ta, že jednoducho on získává tu pozornost a v dnešní době je veľa lidí, kteří chcou pozornost, ti uh -huh. už je pozitivná alebo negativná, takže vlastně v těch dalších zápasoch taky nezda, že by ho to mohlo ještě nějako potom více utvrdovat, že to, co robí, tak robí jakože správně. Ale já jsem zápas neviděl. Hmm, tak ten jsem ani já po pravdě neviděl. takže no, jako já nevím, jestli ty rozhodnutí byly dobrý nebo špatný. To je pro mě ale asi podstatný. No. To nejde o to, ale když rozdáš 15 žlutých karet, tak asi ten zápas pro mě velmi nezvládáš řídit. O tom vlastně no, povedal to, aj, to, vlastně povedal i Šavi, že jednoducho, že ten zápas nezvládl a že mu to i povedal po zápase. Rovnako zápas holandsko argentína ten máme ještě tak v celkom paměti. Hmm. Tam tiež byly věci, které nezvládl. Ale vím, že to nemusí být obecně o, tom, o tom jeho rozhodování o tom konkrétnom zápase, ale že všeobecně ta pozornost na, na těch rozhodců, že. že ako, ako to uh -huh. ja, jako to vnímáš. Jako pro mě je nejdůležitější, aby rozhodčí byli nějakým způsobem, způsobem monitorovaní. Uh, já doufám, že se to děje, ale vlastně nevíme nikdo, jestli se to děje. A tak, jak prostě dostávají prostě za nějaký věci tresty hráči, tak si myslím, že by měli, měli něco podobného dostávat i samotný rozhodčí. To je trošku jiná, odpovídám trošku na něco jiného, ale zároveň i jako tohle je taková známka toho, že ono to má dvě roviny. Na jednu stranu je to negativní, jo, což je, ale na druhou stranu to přitáhne zase nějaký zájem fanoušků a bavíme se tady minimálně o tom a určitě je spoustu světových podcastů o fotbale, který se o tom baví. Ale pri ti správně, že vlastně poznáme těch rozhodců po tváři, a že jednoducho už řešíme výkon rozhodců před zápasem, že jednoducho normálně uvidíš na internete, že když Lahos bude trénovat, jakože trénovat, pískat, Uh, najbližší je teda El Clásico, hmm. že to bude už 4 dní předtím řešit na fanoušikovských stránkách, že píska no. ten a ten a ten a ten jako... a bojíme se a, a tam, to a tamto. vieš, že to zbytočne to mňa ten ještě efekt, že dává ještě větší pozornost tým rozhodcom, hmm. ktorí to potom můžou robit z toho svoju vlastnou show. Jako správně to za mě není. To takhle jako řeknu rovnou. A... Ale otázka je, jak se na to kouká vedení La Ligy, který chce primárně byl po, prostě prodávat zápasy A chce sledovanost A ono, když to zní blbě Tak tohle může být e, Prostě víš, další Prostě člověk, který třeba Tam přitáhne jakoby víc e, lidí no. Což asi se nestane Že by kvůli lahozovi se šli koukat lidi na zápas Jo, ale, ale Potenciálně minimálně je to takový, že Hele, lidi se o tom baví A asi to není tak, že by si řekli, ty vole Píská lahoz, si pustit zápas, ale je to takový Hele, bavíme se tady o zápase Barca, Barca Sevilla třeba a píská ho ale vlastně jinak bych se o tom zápasu ani nedozvěděl a takhle si řeknu, ty vole, tak já se půjdu podívat prostě na Levandovského s Dembelem. Víš, jak to myslím? Mm -hmm. Že je to určitá, jako ne, že by se vysloveně chodil koukat na toho lahoze, ale je to takový, že nějakým způsobem se to dostane ale do... Ale napomáhá tomu, že robí z toho show. Či už pozitivní, má většinou v negativnou slova, no, mysle, slova ale robí z toho show. Protože jako samozřejmě... Ne, osobně to není příjemný, já s tím nesouhlasím. Mně se líbí rozočí, o, o, kterém nevíš, jak se jmenuje a nevíš, jak vypadá. A ta, jsou no nejlepší. O, to, byla, no to právě ta otázka, že či je to normálné, že vlastně poznáme rozočí po tváři, po a už jdeme do zápasu s tím, že preboha boha píska ten, tak to zase bude problém. Jo, Klápeč? ale to tady bylo vždycky, kámo. Vážně? Jo, kámo, já jsem už měl svoje. Tak vem si, když na nějaký náš zápas pískal Čakir už už nesnáš, já už věděl, že to předem bude průser. A tak on odpískal třeba jeden zlý zápas pro United. Ne, to jo, ale i, i, v, i v, Anglii takových, takových zápasů. Tam v Anglii jsme měli rozličit, že já už si nepamatuju koho, ale někteří byli fakt mimo. Takže úplně. Ale spíš to bylo, tak spíš United to bylo legendární Howard Webb. No. A a já teď nevím koho, jestli to byl Klatenburg, nebo kdo to byl, na koho jsem měl nonstop stop nervy, no, nějaký rozhodčí, ale ono to vycházelo z toho, že, že, dělal jako rozhodnutí, jako že prostě hrozně divný rozhodnutí proti United. Nebylo to tak, že by tam prostě na obě dvě strany, dejme tomu rovno, rovnoměrně, prostě dělal píčoviny, jako třeba ten Lahos. Mhm. Mm tak, no ale už, už, jenom to kolik bylo karet, tak to znamená, že se tam víc hádali a dohadovali o nesmyslech a moc se nehrálo, což znamená, že ten zápas se stal za ovno. Neviděl jsem to, no. víš, ale jenom či, čistě tady stojí. Ale já to rozhodce měl pevně v rukách, víš? No jasně, no a já mám právě rád, když prostě ty rozhodčí. Uh, Nechaj tu hru plynout, protože díky rozhodčímu ten zápas může být mega plynulý. Mm -hmm. To nemusí kouskovat. A to nejsou jenom žluté karty a tak dále, a to je takový to prostě kouskování každého malého faulu. Ono občas to nechat být uh, je, je za mě lepší, ne, než kouskovat každý faulík a a ty rozhodčí pak můžou, můžou tomu zápasu fakt pomoct, nebo tempu zápasu můžou hodně pomoct. Hmm. Uh, podarí se Halandovi překonat Messiho slávný rekord z roku 2012. Messi nastřelil v roku 2012 až 91 gólů. Nikdo uh, nikto netvrdí, že Elin Haaland tento rekord nakonec aj prekoná, no po 16 ligových kolách má v viac gólov, ako v vtedy Argentínen z drese Barsi. Erling Haaland v současnosti nejproduktivnějším útočníkem na planéte. Vynechal za světa v Katare, mohl si odpočinout a v sobotu se vrátil ku klubovému futbalu, opět gólovo. V DCC zaznamenal svůj 21. gól v této sezóně Premier League, jeho množstvo sice nevyhrálo, no je takmer jisté, že Nor bude zdravotně fit a bude hrávať, a jak bude hrát, tak bude střídat góly pre porovnanie, Messi v sezóně 11-12 strelil 17 gólov v prvých 16 ligových zápasoch, Haaland má už 21, ak si udrží toto tempo naďalej, má veľkú šancu prekonať Messiho rekord 50 gólov v 38 zápasoch, viac gólov za jednu z ligovú sezónu nestrelil nikto. Messi zároveň drží aj jiný nesmírně hodnotný rekord, v kalendárnom roku 2012 nastrelal neuveriteľných 91 gólov, ani pre Haalandu nebude jednoduché vyrovnať tyto čísla, ale v současnosti se zdá, že jediný, kdo dokáže Messi a v tomto smere aspoň ohroziť. Tak samozřejmě nový rok začal iba teraz, čiže bude dôležité, ako bude Háland strieľať do teraz. Je, je fajn, ale hovoriť o tom, že vlastne za tu sezónu má zatiaľ puté na to, že by toho Messiho prekonal. A vlastne ak by ho prekonal, tak mal by je že aj ten rekord 91 gólov. Ako je si to neviem představit, že v dnešnej době, že prostě uvidíme niekoho, čo 91 golo, ale to hmm. zase toto bylo 10 rokov dozadu. Jako, hele, ale to stát, se může sady. všechno, ale za mě i to porovnání s tím Messi je si takový, že za prvních 16 zápasů měl víc, no, a prostě tak on chytil, prostě chytil formu jenom v jiný měsíc, že jo, ale, ale, potom dal, když za 16 zápasů dal 17 gólů a potom dal za 10 zápasů 23 gólů. Víš, jakože za mě tohle porovnání, jakože je, to je úplně nevypo... Tak ale i o ten náběh, víš, ne, to jo, ne aktuálně, to jo, aktuálně, aktuálně prostě... Když porovnáváme aktuální ten graf Haalanda s tím grafem Messiho z 2-12, jakože uh -huh. v té sezóny 2-12, tak prostě aktuálně na počet zápasů je má našteptu, že by ho prekonal. Jo, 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 jo. ale je to za mě jako nevypovídající statistika, že mm, prostě potom on ten graf podle mě někde v nějaký fázi vystřelí víc nahoru, no. A tam no je otázka, jestli pekut. vystřelí takhle i ten, i ten Haalandův, prostě Graf, no. Takže jako, 91 gólů, prostě tohle jako nepřekoná, ale tu sezonu bude mít brutální, je skvělej. A tu ještě on hmm. fakt dost šancí jako zahodí. Teďka, teďka jsem zase koukal na City a dal teda zase gól a blázen, ale zase mohl mít hat -trick. Tak já si popravdě myslím, že jak kdybychom se pozreli na tu Messiho 2 12, takže aj tam najdeme šanci. šance. Jo, ovomínu, určitě, víš? určitě. Ale to to je je vždycky, za, mě, za mě to je právě spíš jako pozitivní, víš, že se dostává do takového množství šancí, že to je masakr prostě. Mm, to je neuvěřitelné, no. To, je, to jako... je jako Já stále doufám, že se zraní. Hmm. <laughs> A upří, upřímně, jakože že Haaland ty vole, ta jeho energie mě teďka proti tomu Evertonu hrozně bavil. Hrozně ale nejenom tím jako golem nebo takhle jako takhle. Jak se tam hádal s tím obráncem? Kámo, to je dokonalý, to je dokonalý. To je dokonalý. Tak, a nebo kámo, bol... když on ho sfauloval, ten Godfrey, on ho sfauloval. Jo, to byl Godfrey, ne? Jo, jo, Godfrey to byl. On ho sfauloval. A on se začal radovat, jak kdyby dal góla. Haaland. A on úplně začal a, a takhle začal burcovat všechny fanoušky a celý stadion začal řvát, že jo, všech pět. Takže <laughs> To bylo ty vole brutální, no. To bylo ale je brutální. sranda, že Haaland dává takéto čísla a že City je vlastně s 7 bodou Arsenalom. No to je ono. To je. To je hodně zajímavý, no. He, že prostě tu čítám, že Halan totálně ničí Premier League, což jednoducho je fakt, ale suma sumárou to City. Můžeme podat, že hra horší, asi jako minulého roku. Jo. Prostě všem ostatním ty čísla klesly, no. Víš, prostě, že on má 44 gólov, City. Uh -huh. Z toho Haaland dva neuvěřitelných 21. Uh -huh. Ale Arsenal má nejlepšího strelce až na 7. městě. A tým je Odegaard s so 7. gólmi, uh -huh. ale gólov dali iba o 4 méně. Mhm. Uh -huh. asi... Že je to prostě fakt prdel. Jo, jo, asi ty jako vždycky ty góly dávali. Akorát, že to bylo rozprostřené mezi 10 hráčů. Mhm. Uh -huh. Oni asi možno ta defenzíva, alebo ja neviem, čo, čo při tom City. Lebo Handovi to teda ide brutálne. Uh -huh, to je jednoznačne. Ale prečo nedávají teda ostatní góly? Tu nám poslali fotku, že Manchester City vlastne strátil identitu, že přestal dávať góly z Co Čo je za pravda, keď ti tam hrá ty vole gríliš na jednej strane, tak ten nikdy no nedával no. góly. A na druhé hrá, teda že ani Foden nehrává, hrál tam teda Mahrez alebo někdo, tak, no ještě dokázali góly, ale mm, Griliš, když ti bude hrát, tak nikdy nedají viacej gólů, hej, tak to je zase to je zas pravda. A no, možno, když tam dali toho Fouldena tak možno by to išlo lepše, no, ale já ja nevím, no. Nemůžeme to teda, ale určitě zhodit na Haalanda. <laughs> ale ne, to je nesmysl. Hej, lebo by robí preto, preto, že by City vlastně bylo prvé, ale viac už asi nezmůže, no. Ale je pravda, že to City je teraz také, že viac centralizované asi. Zvlášť, když folden. Foden. Uh, Protože trošku no. s nadsáckou, ak nám tam hrá teda uh, Grealish na ľavo, tak ten nie je nějaká hrozba. Uh. Uh, myslím, gólová. Uh -huh. Ak nám hrá napravo v poměrně zlej forme hrající máhres, tým pádom to tiež nie je nějaká gólová hrozba. Uh -huh. A ostává nám tam Haaland. Sem tam možno Kevin vystrelí něco a podobně. Uh -huh. Ale přece len, že keď jsme mali v City Foden na jednej straně, bol tam i ten Haaland a na druhej by byl někdo, neviem, ten Julian Alvarez, který měl výbornou formu na MS. Uh -huh. Tak je to také, že OK, postražíš Haalanda, ale ti tam drdne dva. Yeah. Hej, ako náhle je tam Grealish s Mahrezom, tak máš o dva gólové hrozby aktuálně asi méně, já, já, bych se nedivil, kdyby Alvarez začal hrát víc pravidelně. No. Nebo za mě bys to, to spíš takhle, za mě byste to zasloužil, aby byl úplně přesné. Takhle. Tak se na to asi čeká po těch majestrovstvách světa. No, no právě taky. No. Hm. Hm. Pojď do Dubravka skončil v Manchester United. Martin Dubravka byl ze svého hostování v Manchester United povolán zpět do mateřského Newcastle United. Slovenský brankář od letního přestupu nastoupil ke dvěma zápasům v obou případech v rámci ligového poháru. Rádi bychom Martinovi poděkovali za jeho příspěvek a popřáli mu vše nejlepší do budoucna. Rozloučil, rozloučili se uh, Red Devils s uh, Goldmanem. Myslím, že se chytil dvakrát Aston Villa výhra 4-2 a Barnley výhra 2-0. Uh, no, takže vrací se zpátky. Za mě docela zvláštní trošku rozhodnutí. Nebo takhle, otázka je, jestli to bylo z hlavy jako uh, vlastně Martina, nebo z hlavy Newcastlu. Já si myslím, že to je z hlavy Newcastlu, lebo on se aj sám na Instagrame, že Newcastle ho povolal zpět. Aha. A proč? Jako jediný... Já si osobně... Já mám jakože dva scénáře, ne jeden. No tak můžeme povedať ja svoje dva. Jeden je ten, že ho idú predať, protože i uh, aj Newcastle má nejaké finančné fair play a tie príjmy ešte nie sú dobré, uh -huh. takže vlastně idú nahnať nejaké peniaze na nějaký januárový nákup. Je to... Alebo si uvedomujú, v akej sú pozícii, že bojují o Ligu majstrov a boja sa prípadného zranenia poupa, tak tam sú mať kvalitného gólmana. Jo. Hm, tak to je vlastně to stejné, co bych řekl, ano. Oboje. Že to jsou nějaké dva scénáře, že jednoducho buď tu někoho získat mm. a Dubavku, Dubravku Dubavku slu speňažit, alebo jedno Ducho si, že ty vole, idem na tu ligu majstrov, poistme si toho golmana, radši tam máme Dubravku jako dvojku, jako aktuální dvojku. Tam je Karius. Není, či tam je stále Darlov, alebo, alebo Karius tam je? Uh -huh. no. To jsou nějaké scénáře, které mi napadly, které by tam mohly jako, být. je to možné, že mnucho... oni prostě ani nečekali, že budou hrát takhle vysoko. A teďka si možná řekli, že ty vole, co když se nám zraní Golman a kvůli tomu nebudeme v Lize že, že, to nám nestojí a radši si toho Dubravku jako stáhnem, no. Mm -hmm. Jinak máte píše, že někde čítal, že Dubravka by mohl být zahrnutý do kupy Medisna, o kterého se teda Newcastle intenzivně zaujíma. Oni se o ně mm -hmm. zajímali už vlastně v letě. To by ale byl jako Já dokonalý si popravdu... deal z obou stran. Z obou stran? Hmm, tak jako kámo, jakože... Kámo, Lest... predávat v polovici sezóny v situaci Lestru asi nechceš. Tak záleží samozřejmě za kolik, že jo, ale Medicine tak jako tak jako odejde. Ale spíš si myslím, jako že prostě do Newcastle dává smysl a Dubravka do Lestru dává smysl. No dává, ale nedává Dubravka smysl za cenu odchodu medicina, kámo. Ale jasně, ale tak... Ten přínos ale... Ten přínos se nedá, ten ale... přínos se nedá kámo, porovnat vůbec. Ale... Okay, medicine bude stát kolik? 50 milionů třeba? No, tak pro mě ale jste si obědět se ještě víc. No, dobře. Tu tak dejme má, tomu 60, jo? Že Madison bude stát 60, no a, a, bude to 50 plus Dubravka. Chápeš, že to jako neznamená, že ho vymění vole za něj. Ale to znamená, že... Ale v letě. Že... No. Čo vlastně neodpovědá tomu, že v zime, chápeš? No jasně, ale Kámu tak... Ale tomu, si... že Lester s jich politikou no. predá Medizna v zime. Mm, to je jedině jedině prostě za, za, vyšší cenu, no? že prostě ví, že hele, prodávám vám ho v létě za a nebo teďka za 70, chápeš? Taky může být, já ja, jako, ja si popravdě myslím, že těch 20 milionů doslova Lestru nestojí za to. Zvládek se pozrieme, ale... jsou na, na 13. městě a jsou 3 body od zostupu. Víš, hmm. jakože že to, to absolutně nestojí za to. A absolutně 20 milionů nestojí za to, aby Lester uh, riskoval riskoval stratu Medisna. Ale však jako v létě stejně, jako že že v létě stejně půjde. No, a, a to půjde, neznamená, výhraje. že za ní nemůžou přivést náhradu, víš, jak, že to je taky další věc. Nevím, ak se pozorím na čísla medicine, má Masegem plus 4 v 13 zápasoch v Premier League, hmm. budeš to riskovat. Nějakým nákupem? Jaký to je nějaký záleží za jakou cenu. To je prostě záleží za jakou cenu. Je to, bylo by to záleží. Za mě absolutně nezmysl. Absolutně nezmysl. No jako, ale tak oni vlastně ani, o co vlastně ale Lester jako hraje? To je taky podstatný. U no něho... o záchranu. Ale o záchranu, záchrana je daleko. No hrají o záchranu. Ne. za... si pozit tabulku. Já vím já, já vím, já vím, já zost... vím. Ale Víš, když se pojáš na ty týmy, tak je, jako podle mě Lester nebude ten, co tam bude bojovat o záchranu. Kámo, tak minulý roku byli ti ještě do, hodně dole, potom se sa samozřejmě vyšvihli, mm. ale určitě to nebudu riskovat. Leto, letos vím, tragický, ten, tragický start. To. Ano, ale ještě nebudeš riskovat preboha Boha v Premier League ztrátu nejlepšího hráča v januári. To nedává smysl. Proč by to robili? Hmm. Nejako... Medison zřejmě to, jasné, ale to nestojí za toho půšet v januári. A jediný prostě o co, o co bych se bál v rámci Lestru, takže teďka za něj můžou dostat raketu, a co když se mu prostě přestane dařit, tak víš, že ten medicine už měl jeden hype, kdy prostě taky se prodával za 60 třeba, že, že půjde za 60 nebo 70, pak to upadlo a vlastně jako se nic o něm neslyšelo, tak zůstal v Lestru. A víš, že prostě on když nebude mít druhou polovi, povedenou druhou půlku sezóny, tak ho neveme nikdo, a oni už neprodají za tolik, chápeš. Jako já si vím představit, že Newcastle za něho pošle ponuku. Hmm. Teoreticky si vím představit, že ho aj koupia, ale mě to nedává zo strany Lestru absolutně žádný smysl. No, no jasně, ale, ale na Příš, druhou stranu snaží Newcastle dává naprostej smysl ho koupit teď, protože oni chtějí posílat kádro v boji o Ligu mistrů, že jo. No dává, jasně že dává. Akože já nevím, že nie, však aj sa to udiať môže, ale uh, Leicester tam môže nejaké akože fakt doslova milióny odrbať, pretože pre nich je prioritá akože záchrana. A to už bude nespokojený ja, já... samozrejme, to, se sa môže stať. On už je možno doza nespokojný skrz to, že neodišiel v lete. No. Lebo už vtedy ho chcel. No. Samozřejmě, mm. to je možné. Tak preto vravím, že je šanca, že odíde v zime. Já už ja vo futbale nikdy nič akože nezatratím žádnou variantu. On vravím, že vzhledem na to, že a by je bol nespokojný, tak stále podává top výkony, má tam 7 plus 4, čiže asi sa to na ňom nějak nepodpísalo, aspoň zatiaľ. E, končí mu zmluva 2.24, čiže ak je nespokojný, nepodpíše novú zmluvu, čo je asi logické. E, v januári, či v leke teda by nemal by problém pre neho odísť, pretože Lester chce kešovať peniaze. Takže vravím, no, ak je nespokojný, čísla má dobré, hej, takže asi ja to na ňom asi nejako neprejavilo. Neviem, ja bych Lester žil, že v Hmm. Zvláštně jak nějak jsem v také pozici. Já no, chápu, no. Ale pro Newcastle dává smysl, že ho chci koupit, ale pro mě pro Newcastle to by dávat smysl i v letě, <laughs> že já ja po něm půjdu. Hej, tam je otázka, že pro to by dávat smysl, otázka, či budu, alebo nebudu v Lige Majstrov. Hej, hmm. ale je mi jasné, že asi by ho chtěli radši teraz, lebo chci být v Lige Majstrov. Hej. No jasně, no, že. Chci si to nějak zabezpečit, no, ale vravím, Big Lester tak v životě v januári. Mm, mm. To... Jo, to, to, to souhlasím, to je lidi. jasný. No, jenom, jenom, koukám na to z toho pohledu, že tam může zahrát roli i to, že prostě nechceš mít na hráče. A hlavně on se to začíná řešit teď. Víš, že kdyby to řešil dva dny před koncem přestupáku, jak je taky něco jiného. Ale mm -hmm. víš, že už se to řeší teďka, že už by mohli. jít a nechceš hráče, který tím měsíc bude trucovat. No, nechceš, samozřejmě, že nechceš, on dávím, že tam je důležité, že my jaký je postoj, ani nič klubu, hráča a podobně. Uh, uh. Jo, to souhlasím, no, pojď dál. Uh, Davide Ancelotti. Mezi mnou a otcom je obrovská soutěživost. Rolu Davida Ancelottiho v Real Madrid nemožno podceňovať. Práva ruka Ancelottiho seniora robí vo Bebas a počas zápasov veľa vecí. Novinári Genika AS realizovali s 34-ročným asistentom rozsiahly rozhovor. Nie je ľahké byť tak flexibilný jako otec. Hovoríme, všet... Hovoríme, všet... Hovoríme však o veľmi skromnom člověku. Pravda je taká, že napriek všetkému ako prvý přišel s taktikou 4-3-2-1. Nielen, si vie poradiť, ale je aj velmi dobrý v taktike. V tomto smere dal športu veľa. Vždy byl vnímaný jako dobrý chlap, který si rozumie s hráčmi. Je to skutečně jedna z jeho vlastností, no okrem toho je velmi dobrý vo futbale. Vie používať mnohé schémy a nie každý to o sebe môže povedať. Náš trenecký tým je dost všestranný. Otec, otec, je zapojený do všetkého vždy, keď je to potrebné. Do vývoja samotného tréningu však nezasahuje, pokiaľ to nie je absolútne nevyhnutné alebo nemá naplánované špeciálne hodiny taktiky. Naozaj robím zo všetkého trochu. Mám veľa úloh. Je pravda, že počas zápasu som živý ukazujem hráčom pozície, ktoré musia zaujať, alebo im dávam tipy pred štandardkami. Každá hra v stoji vyžaduje od hráča zaujatie konkrétnej pozície, ktorú treba priebežne korigovať. To je vlastne z rozhovoru Davida Ancelottiho. Ak sa mi zdá, tak on aj nejaké zápasy v už trénoval, keď tam mal nejaké, stopku tam mal, ak sa uh -huh. Takže Nevím, co tomu věce je povedat, tak Ancelotti je geniální manažer, o tom víme. Brazíliu vraj teda nechce trénovat, ale že to odmítně? Jo, že chce trénovat Real. Jo, jo, slyšel jsem no, že chce trénovat Real. Nebo že takhle, že neodejde z Realu sám, takhle. No, co asi ale, dává zmysel. Já jsem řekl že Brazíli jako nechce, ale že, že prostě neodejde z Realu, jakože že z Reálu prostě nikdy neodejde sám od sebe, že je, pokud ho vyhodí klub. Je... A myslíš, že sa je pro teba šance, že budeme řešit v případě Realu manažera v letě? Proč myslíš? No, skrz to, že by Jančo tým mohl Jako potenciálně to šance je, ale... V Liverpool, s Liverpoolom hrají Ligu majstrov. Hmm? V ligi to bude boj. No jasně, jako potenciálně to šance je. Otázka je, že i kdyby vypadli a skončili druhý tak je možný, že by ho třeba podrželi. Pff, okay. Nevím vlastně, ale jakože já osobně bych ho nevyhodil, jako z, pokud se ptá... Jako... Je... mě manažer je vždycky téma v Real Madrid. Ne, to určitě je to Real Madrid samozřejmě, ale já osobně bych ho jako nevyhodil, i, i kdyby skončil druhý. A v Lize mistrů jakože a vypadl s tím Liverpoolem. Já bych se ho nechal furt. Mm -hmm. Tak jako, kamo, víš co, Vyhrál rok předtím Ligu mistrů i Ligu. Tak kvůli jednomu roku by ho učene vyhodil. Mm -hmm. Otázka je, jestli stejný pohled bude mít i Florentino. <laughs> <laughs> Nebude. <laughs> no. Víme, že ne. Já vím, no. Ale být manažerem v Reále Madrid. Musíš vyhrávat. <laughs> Musíš vyhrávat, no. Ale stránka že vo většině týdnů si může Ligou ligomestru nebo něčím nějakou imunitu mm -hmm. na nějaké období, mm -hmm. možno na sezónu. No, akorát v ve, no, ve dvou klubech to není. Je. <laughs> jenom, jenom v Reálu a v Chelsea to není, no. Mm. To je pravda, no. Že jednoducho, či vyhráš alebo ne, očekává se, že vyhráš zase. Je to tak. Co se zní, jako, že zlá mentalita, ale někdy je to komické. Je to tak, je to tak, no. Ale funguje to nějakým způsobem, takže... To, jakože že nemůžu se stěžovat asi. To asi ne. Mm. Mm. ale toho, nebo jo, deš toho Messiho, to je slovanský. Jo. Galti verí, že fanúško a PSG príjmu nového světového šampiona Lionela Messiho. Len ukončili sériu PSG, který utrpel bez dvoch hvězdných opor prvú prehru po 32 zápasoch. PSG naposledy prehralo 20. marca v ligovom dueli s AS Monaco a té odtedy nenašli ani v šiestich přípravných zápasoch. Tréner Christoph Galti odmítol odvodní tento výsledok absenciou hvězdných útočníkov Messiho a Neymara. Argentínčo mal voľno po zisku titulu na majstra sveta, titulu sveta a, a, jeho klubový spoluhráč si odpikával kartový trest. Len si zaslúžilo vyhrať. Leo a Ney tam neboli, ale to nie je výhovorka. Uvedol Galtie. Dúfa, že je príjmu argentinského kanoniera rovnako v rúcne ako Mbappého. Ten přišel vo finálovom zápase v drese Francúzska, obhajobu titulu práve na úkor juhoamerického mužstva. Pridá se k nám 3. januára. Dúfam, že ho a príjmu, získal tu najkrajšiu trofej a hral veľmi dobre. Povedal. Sme šťastní, že strácame len 4 body. Toto víťazstvo dokázalo, že můžeme zdolať každého. Povedal po dueli tréner Frank Hajse. Jeho tým zdolal Parížanov prvýkrát od septembra 2020, keď si s nimi poradil v druhom kole domácej súťaže 1-0. Jinak, hlavne teda ten záp uh, to přivítání Messiho. Dosa o tom špekuluje, no. přiznám se, že či ho fakt přivítají dobře uh, v tom nejbližším zápase. to tam nebude nějaký pískot nebo něco? Já verím, že nie. To je píčovina, podle mě. Ale, ty, no, kamo Kámo, si představit, že by fanoušci United vypískali hráče za to, že získal mistrovství seta tá proti Anglii. Ale proti ich týmu. Proti Anglii. Ne. Kámo, vem si, pamatuješ si, vím, že to nebylo mistrovství ale pamatuješ si, co se kauzá Ronaldo versus Anglie? Jo, to jsem právě snad pojedl, já si nepamětám, ho vypískali, alebo nie, ne, ale bo to bylo hrozně United byli fanoušci... Ale fanoušikově anglická, no, jakože Ronaldo fa... vtedy z náviděli. No, fanoušci po celý Anglii ho nenáviděli. Ale na Old Trafford uh, a ve všech zápasech ho fanoušci United podporovali. Really? Jo, jo. Vo... Že nebylo tam nic? Ne, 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 ne to bylo po všech stadionech, jakože ho vypískali a tak, ale fanoušci United ho podporovali a tam vůbec nic. Mm -hmm. Takže jako Ako píše... Ako píše Pavli, že francouzi jsou šílený. <laughs> no. Ale angličani taky. Jako jako samozřejmě... Já ja, ja bych si až taky jistý nebyl, ty vole, já ja, ja nevím. Nevím, jaká kultura fanoušků PSG. Tak dáme, dáme sásku, vlastně výp... jestli ho vypískají při prvním zápase. Ne. <laughs> <laughs> Ale jistý jistý tím nejsem. Jakože fakt, lebo akože Fra Francúzky, tam jsou a ještě beže nějaké excesy, čo už moc v Anglicku nevidíme, nějaké bitky, konflikty a podobně. A přece je také, že on jich vyradil, vě, že... Mesi, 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 tam jako goly. to jo, ale víš, že neudělal nic špatného, když to tak vím. prostě jenom hrál fotbal a hrál ho kurva dobře, jo, no, a to bylo jediný, no a, a, a počkej, a Ronaldo je vyřadil tím, že šel žalovat Rozočímu, ať vyhodí Rooneyho, mm -hmm. a šel vlastně žalovat to, že, že Rúni stoupl na a tehdy to bylo. A, a, to je podle mm. mě úplně jako, že za to tě fanoušci zabijou a nemůžu tě zabít, nebo víš, že, že, prostě chápeš, že ho toho fakt nenáviděl, já to chápu. Kam byl fanoušek Anglie, jako taky nenávidím. Ale mm. jakože za to, že hrál prostě dobře, tak to podle mě není důvod někoho. Jakože v, záujme, v záujme klubu by ho nemali samozřejmě vypískat, ne. nemali by se snažit A ještě, kdyby, ho Ještě víš, že kdyby to byla nějaká špína jak Suarez, že hrál dobře, ale pokopal všechny někoho kousl, někomu šlápl na kotník, tak jo, ale On prostě mm. hrál dobře a neudělal nic špatně. Vůči víš, nic nesportovního vlastně. Všechno v, ma v rámci maximálního sportovního chování a předvedl jenom výborný sportovní ikon a ničím jako nepoškodil Francii ani v rozhovoru, ani při zápasu, jako absolutně ničem. Mi to přišlo jako totální Tak s souhlasím, rávim, že, že malo by to být v jejich záujmu, by ho podporovali. Mm. Ty vole, Messi je 2. január a věřím, že už konečně vytřezvel. <laughs> Já už jsem dneska viděl také video, že, že Kedy si konečně Messi uvedomí, že že, že má vlastně stále, akože full time práci v PS, že to bolo bolo nejaké video, kde niečo, neviem či tam krajal tort, já neviem čo tam už ani robil, či tam tancoval, či uh -huh. krajal tortu, ale niečo, ale že kedy si už konečně uvedomí, že že vlastně má full time prácu a že by se už mohl vrátiť. Jo, <laughs> Takže nároční vánoční svátky, no? Jo, prostě si dovolenku, ne, tým, Petri si dovolenku, ale Pedri si ju skracuje. Messi už si mesi může prez... prodloužit, ten už nepotřebuje zkracovat. Messi si si prodloužit yes. a Pedri si může Takže mm. asi tak no, asi tom, že fanouši ko že samozřejmě asi by ho mali a aby se aj Messi v pohodě. No Však v vrchol sezony, 8. finále Ligi Maestro, tak můžou se to skončit. A jak krok od podpisu nový smlouvy, respektive už je to dohodnutý, čeká se jenom na podpis a právě. věci? Jo, veci. vidíš, to tu ani vlastně nemáme, to tu ani nemáme. Takže vlastně on je ústně dohodnutý z P, že, že předlouží kontrakt. Nevím, čeká jenom, čeká jenom, sási. čeká asi jenom, jak se ho nevypískají. Kdyby ho jak čaká to zruší, <laughs> <laughs> jo, jo. Tak a za kým se vrátí? No. No, tak a za kým se vrátí? Tak snad, snad to podepíšu do půlky ledna, no. Víš, že by se tam, že by to nesl byl nějako napitý, no, ty vole, už. No ne, asi, ty on tam někde na kalbě, podepíšeš to, jasný, vole, dáme to. Jasný, chal, ne, podepíšem všechno, vole, bráko, není problém. No. <laughs> <laughs> a nikdy nevíš, no. A pak, hele, by, spoklíno byli spoklíno jsme domluvený, Leo, ne, o, o, on, cože, kdy, No, no oni, no 28. <laughs> oni, on, ty vole, od 26. do 32. si nic <laughs> Viděl jsi už fotku Leoša napitého? Ne, ještě ne, ukáž. Ty vole. Kam to posíláš? Um, do, do Discordu. Kámo, to je legendárna. A víš, je prdel? No. Že mu asistoval šavy. <laughs> Tam byl s ním Šavi? Jo. Ty pičo. Leoš, ty vole. Já co tam dělal šavy, ty vole. Tak asistoval mu, ne? Tak ten. Kámo, šav je podle mě ten, čo ho opil. Víš, to, je ten, zlý, to je ten, zlý kluk. No kámo, nevíš co? Oni už mají podle mě podepsanou smlouvu Barse, vole, On to s ním podepsal ten večer, jenom to nestihli nikomu říct. <laughs> jo, že on to vlastně věděl, že... No, v roku no, no, si, on si no, jasný, trénovat. kámo, ale víš co, začal s ním chlastat až... Po víš, že začal chlastat 30 dali, dali kalbu vole, až do půlnoci a po půlnoci hned to podepsal, že vole, už je nový rok, že už může. Ne, vole, víš, že vy, tam, oni tam stříleli rachejtle, vole, až a vy už tam podepisoval a myslím si víš chudák, ty tam spí, ty vole. A on tam tou rukou začal čmárat Leošovi, ty vole. Ale kámo, ta fotka je geniálna toho Leoša. <laughs> To je velká věc. Jak ten... tam pozerá úplně, jak prostě. <laughs> <laughs> jako nemyslel jsem, že no, ožralýho ho, no. Velká <laughs> jo, jedem, jedem, jo, prostě. Je fičo. Tu má já já jim nekončí party, vole. <laughs> Ty kokos, tak to je. Takže chyba i nesta, jako píše Matěj, no. Je to tak, no. Tady by mu asistoval. Na Ježíša Messi. Hmm. Ale a měli, měli, tam ochranku, nebo tam byli sami? Tak takhle vyzerá Šavi jako SBS kar. No jako jestli depo měl brigádu, nebo jestli to. <laughs> Káma, ale mám tu druhou fotku opitého Leoša. Ty vole. Tak pojď. Opět na Discord. Jož? <laughs> ty píčo. To jsem možná i nechtěl vidět. A ty lidi. A hej, a ty dva, ty, ten, ten ty dva týpci, co na sebe koukají, že prej. Ty to tohle kurva není možný, vole. Tak kurva není možný, a ten za ním jo ty vole, je to si, ty leoš, a drží ho tam za ruku, yes, ty vole. Jo, ty vole, už to chápu, on to... um, chtěl Maradonu ty vole, <laughs> <laughs> ty vole chtěl by komplexní jak Maradona ty vole, pro kluci v Argentině, horní kluci v fungují vole to A ty... tu party s Pikem a Shakirou? Nevím, čo to je Shakira, ale pozí na pikého, Rozopnul takovou a ten prostě Leo, že ty pičo, dobrou typku máš. Ty pičo. <laughs> Ako to nevyzerá až tak napitý, ale ty ľudia za ním... Ale to je, je starší fotka, ne? Tohle. Jo, to je hodně stará. To je ještě z éry Shakiry. nebo možná před éra Shakiry. Ty pičo. <laughs> Kámo. Tak tam jsou velké věci, no. <laughs> No, ty pičo. No. <laughs> Zlatá hra Barcelony, jo? Všetci napity, peniaze bolí, <laughs> Liga mistrů sa vyhrávala. Ne, asi. Musí se pít v té Barcelone. Ty pičo, no. Hele, poslední tému, co tu máme, tak je Lukaku se vyjadřuje k tomu, kdo by měl být trenér Belgie. <laughs> to je... Já jsem to na skvěl nechal, ale to je geniálna. Téma. To je geniální. A řeknu to otevřeně, a bez jakýchkoliv pochybností. Novým trenérem Belgie by se měl stát Thierry Henry. Má respekt všech hráčů, rozumí fotbalu, zná trenerské řemeslo a přesně ví, co je třeba změnit, abychom se vrátili na správnou cestu. <laughs> Pro mě... Stop těm tě. no? je, je, sranda, že byl Andri asistent a nepovedal to Martinezovi, co má změnit. No to neřek, že jo, tak čekal, až to, že to řekne sám, že jo. On to podal iba Lukakuovi, no. a Lukaku, který má výborné PR dovednosti, <laughs> <laughs> to teraz prezentuje. No, on, Genial, si, on, tady, si on, ajal, on si ho najal jako no. majitele své kampaně, že jo. Jak v Čechách, Tiskový te... mluvčí. No, v Čechách se teďka dělají ty <laughs> prezidentské kampaně, že jo. Tak, mm. uh, a tam taky máš vždycky nějakého marketiáka na to. Tak Lukaku si, teda Andrisena Lukaka, aby to odpromoval mm. za něj. No, takže to takže byla velká věc. No podělej. No tam už jako nic není, jenom že říká, že by nechtěl zahraničního trenéra, no. Takže... A ty Rian je čo? Počuješ ma? Jo, jako tebe počuju, přemýšlím nad tím právě, no jo, ne, ne, No, no ta jedna, tak protože já to přeštu prostě. Podle kanoníra Interu Milán by vedení federace nemělo hledat nového trenéra v zahraničních vodách. Nemyslím si, že bychom se měli vydat touto cestou a začít od nuly pro mě Andry. Proto je pro mě Thierry Andry volbou číslo jedna. Tak asi to myslel tak, jako že Andrej už u té repre je, tak asi, že nechtěl hledat někoho, kdo tam není. A jako Belgičan to není. Hmm, že někoho úplně, že neví asi, o co tam jde a podobně. A nebo máte tu z Belgie, Andrej? Alebo, ale protože Thierry Andrej může mít nějaký inside a na ty vzťahy tam, víš? Hmm. Uh, Kurto a De Bruyne, Hazard a podobně. Hm. Možno, akože z této strany by to možno bylo lepší, no na druhou stranu. možno by bylo lepší, kdyby tam přišel někdo s čistým štítom a prostě urobil nějakou hrubou čiaru za tým. Vieš, že mm. začal nějak nuly mm, mm, To je mm. ťažko povedať, že aké tam jsou ty aktuálné vzťahy a co uh, se tam vlastně udělalo. Štyánny může niečo vědět ale můžeme na to nějaký svůj pohľad, kdyby tam přišel někdo úplně cudzí, možno by to bylo lepšie, lebo vlastně začalo by se od nuly, no. Yeah. ťažko povedať, ako to vidia, ale prostě. Lukaku se vyjadril, tak tak to bude prostě. <laughs> je to tak, Lukaku, prostě tento rozhod. Já verím, že De Bruyne urobí o týždň rozhovor a povie, že nový novým má aby někdo jiný. <laughs> Lukaku je velký král, no. Takže to je krásný zakončení YouTube části, Lukaku nám říká, kdo má být trenér. Tak jo. No, takže tak, že děkujem všem, kdo koukali uh, tady na YouTube. Velko, co tam máme za... Co budeme ještě probírat na tom hero jednou? Uh, Pozřeme se teda na potera a na nějaké vyjadreně teda sounesa, který tam rozprával o tých zmenách v Chelsea, které se udělali. Dokonce jsem tu pripol jeden komentár uh, Ľuba zo stránky Chelsea, protože se mi hrozně páčil. Uh -huh. Tak si ho prečítáme. Uh, Pozřeme se na ten Haga, který vlastně nastavil striktné pravidla. Sice ketchup zatím nezakázal, ale jsou tam nějaké pravidla a vidíme, že po dlouhé době v United uh, sedí Maguire, vlastně byl vyhoděný Ronaldo, trest dostal Rashford, čiže vlastně ani to tak nejde o to, že akou máš nálepku, akou máš cenovku, aké si velké meno, ale jednoducho, že fakt se tam nějaké věci teda dejú a působí to na fanoušky, United samozřejmě velmi dobře, na mě těž. Pozřeme se dále na ten Al Nasr a na dalších hráčů, které by mohli získat, o kterých se o té hovorí. Máme tu jedno obrovské meno které by vlastně mohlo jíst do Al Nasser uh, s tím, že je to no asi velké meno, dost velké jméno. Hodně. A pozrieme se těž na Newcastle a potom tu máme nějaké porovnání uh, nákupou top 6 týmů Premier League, top 6 týmů teda vrátání uh, s tým. A <laughs> s tým, i Chelsea, tým, když je v roce 2027. Jo, a i Chelsea. <laughs> Newcastle tu nie je a vlastně je to nějaké zhodnotění, že to vlastně byl dobrý nákup, to nebyl dobrý nákup a sami uvidíte, že hrozně veľa nákupů, drahých nákupů absolutně teda nevychádza a nevyšlo. Môžem vám prezradit, že Tottenham je úplně mimo s nákupmi po, od roku 2019. Ale tak o tom Hero. takže děkujeme no a trůbíme s so osloníkom no a jdeme teda Hero. Yes, yes, děkujeme a vidíme se tam zatím, ahoj, ahoj. Ahoj. Jo, kameru, veď. Dobře, ty. Jo, já jsem to stopol, stopol jsem Audacity. City. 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 City.